Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je bezpečnostní analytik a odborník na islámský extremismus a terorismus Josef Kraus. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Jsou nějaké důvody, proč by Česká republika měla být hledáčku teroristických organizací? No, nechci vůbec strašit, tím pádem klidně ta odpověď by mohla být relativně krátká. Řekl bych, že těch důvodů příliš není, není se úplně čeho obávat, my nejsme žádná světová mocnost, nemáme koloniální minulost a nemáme vlastně ani na svém území nějakou velkou muslimskou komunitu a vlastně i muslimové, kteří u nás žijí, tak jsou de facto jako bezproblémoví a žádné bezpečnostní incidenty s nimi až na výjimky vlastně nejsou. To potuť asi dobré, na druhou stranu je třeba si připomenout, že prostě Česká republika je součástí nějakého bezpečnostního prostředí, má nějaké své závazky, historicky má vojáky umístěné v zahraničí a často i v muslimských zemích, je součástí Severoatlantické aliance Evropské unie, je jedním z nejdůležitějších nebo největších partnerů a přátel státu Izrael. Tohle vlastně všechno mohou být ty důvody, proč by se teoreticky mohla stát nějakým terčem nebo se dostat do hledáčku třeba islámských extremistů nebo teroristů. Ale ta pravděpodobnost je podle mě jako řádově nižší, když to srovnáme třeba s jinými místy v Evropě, místa jako je Belgie, Francie, Nízozemí, Skandinávie, tam ta pravděpodobnost je někde úplně jinde, přesně z těch důvodů, které jsem vlastně zmiňoval, proč my ne. Mm -hmm. A byl tady nějaký pokus o teroristický čin, který mu bylo zamezeno? Vím, že tady ten jediný teroristický čin, to je ten důchodce na Mladoboleslavsku, jak chtěl vykolejit mm -hmm. ty vlaky. Ano, o panu Baldovi se vždycky hovoří jako o tom českém teroristovi. A co se týče té muslimské komunity, vlastně nic takového tady dramatického není. Občas tady byly určité i soudní spory nebo trestně právní věci, které se týkaly třeba šíření islámského extremismu, ale spíše na té ideově politické bázi, než by se jednalo o přípravu terorismu. V některých těch veřejných zprávách, třeba Bezpečnostní informační služby, tak byly, byly odkazy, že třeba ještě předtím, a iráckým angažmá Spojených států, to znamená kolem roku 2020, 2003. Tady třeba v Praze mělo docházet k jednání některých lidí napojených na al kaidu nebo režim Sadáma Husajna. Ono asi úplně nelze vyloučit, že sem tam někde na území České republiky k něčemu takovému dojde. To znamená setkání lidí. A obecně Česká republika je vnímána jako jakýsi klidný přístav uprostřed Evropy. Je to tady snadno dostupné a to prostředí není nepřátelé takže si dovedu představit, že někdo se tady asi s někým občas sejde, domluví se, jestli něco plánují, ty informace nemám, ale nedovedu si představit, že by tady někdo plánoval útok přímo uvnitř České republiky. Tohle to zatím vlastně nehrozí. A ze strany těch muslimů žijících u nás, a, tak bych se toho úplně neobával, protože když se podíváme na to složení té, té muslimské komunity, často jsou to lidé, respektive to jakési jádro té, té komunity, to ti přistěhovalci, kteří se tady ocitli během 80. let 20. století, to znamená vlastně ještě během komunistického Československa. A jsou to lidé, kteří k nám přišli studovat a často to jsou lidé, kteří k nám přišli studovat třeba i vojenskou školu. U nás v Brně vlastně máme poměrně živou muslimskou komunitu, je tam vlastně první u nás postavená muslimská mešita. No, a když se podíváme na ten top management té české muslimské obce, tak to jsou právě tito lidé, kteří k nám přišli v 80. letech a studovali vojenskou vysokou školu. Jo? Mhm. To jsou lidé, kteří sem, sem dostali právě třeba z Iráku, lidé, kteří prošli poměrně jako intenzivním sítem sekulární armády. Lidé, u kterých bychom minimálně v těch 80. letech mohli pochybovat, že věří v Boha, tito lidé našli i s někteří si to obnovili, někteří reálně, někteří na oko, to je jedno, o tom nemusíme spekulovat. A řídí tu českou muslimskou obec. A vlastně z té, z té podstaty to, to nejsou lidé, kteří by měli blízko k nějakému islámskému extremismu nebo radikalismu. A když už se něco takového někdy vyskytlo, tak to byla spíš jako bulvarizace toho tématu, hodnověrnost nějakých fotek, že někdo někde třeba zrovna v Brněnské mešitě pouzoval s airsoftovou zbraní. a podobně. To, to jsou jako takovéhle jako incidenty, které nemají podle mě vůbec žádnou vážnost. A tady tihle lidé tady vedou tu muslimskou komunitu. Potom se sem dostávají lidé, kteří třeba mohou představovat nějaké bezpečnostní riziko, ale úplně by ho nehledal ve spojení s islámem a to, že jsou zrovna muslimové na základě jejich identity, úplně nesouvisí s tím, že vytváří právě to bezpečnostní riziko. To riziko je spíše na úrovni organizovaného zločinu nebo něčeho takového. Jsou to nejrůznější ty skupiny ze severního Kavkazu, Čečenci, Dagestánci, v nové době také třeba středoaziati. Jo, ale, ale, tam právě úplně bych nehledal to, že se tady půjde někdo odpálit ve jménu Boha všemohoucího, ale spíše, když už dojde na nějaké to násilí, tak to bude vyřizování nějakého účtu o peníze nebo, nebo cokoliv dalšího, kontrola toho teritoria, tak jako to dělají prostě gengy nebo struktury organizovaného zločinu. A to, že je vlastně muslim, protože se tak narodil nebo přišel ten až z té země. Spíš, nebo tam mm. nehraje tu roli. No. no a vy často říkáte v těch, co jsem slyšel v těch předchozích rozhodách, tak jste často říkal, že větší problém je až s tou sekundární generací, s tou druhou generaci, mm. která pak jako už v té zemi vyrůstá. A mě zajímá proč? Proč vlastně ty, kteří už se tam v té zemi narodili, ať už je to jakákoliv třeba evropská země, proč by pak s nimi mělo být ten větší problém? Protože oni ty vazby na tu svoji původní zemi vlastně už nemají. Ono se totiž ukazuje, že, a jsou na to opravdu jako empirické studie sociologické, že vlastně ten problém toho islámského extremismu v Evropě se, se hodně týká spíše socioekonomické oblasti. To je takový ten. Ten spouštěč, to je ta prvotní příčina. To znamená, proč to poznamenává tu druhou generaci, ona je vlastně taková jako vykořeněná. Oni už nejsou ti lidé Iráčani, Marokánci nebo někým takovým, protože oni už se narodili v Belgii, ve Francii a jinde. Jejich rodiče, kteří do té země přišli třeba v 60. letech nebo 70. Uh, jsou rádi, že vypadli z Iráku nebo z Maroka. Snažili se naturalizovat, uh, snažili se pracovat, vytvářet prostě rodinné zázemí a tak dále ale ti to jejich děti, které se tady narodily třeba v těch 80. 90. letech. Vlastně nejenom, že nejsou těmi Iráčany a marokánci, ale nejsou vlastně ani pořádně francouzi. Nebo belgičany. Prostě ta absence nějakých těch hodnot a té sebeidentifikace tady těch faktorů, naprosto základních tam chybí. No a co se potom děje, tak když k tomu připočteme právě nějakou socioekonomickou frustraci, protože tito lidé třeba žijí v nějakých chudinských čtvrtích na periferii velkých měst, nemají dobré vzdělání, neseženou si tím pádem dobrou práci, a když si neže, neseženete dobrou práci, nekoupíte si byt, nekoupíte si dům, nezaložíte rodinu. A což ještě tady v těchto těch tradičních kulturách vlastně k založení rodiny potřebujete mít základní ekonomické zázemí. A pokud se ještě bavíme o nábožensky založených lidech, tak i k takovým věcem jako je sex prostě potřebujete mít to manželství. No a k tomu, když připočteme třeba i sexuální frustraci, tak je to poměrně nebezpečný koktejl který vytváří opravdu velkou frustraci, vztek, hněv v těch jedincích, typicky prostě to ten mladý, mladý muž. No a v tuhle tu chvíli do toho vstoupí ten islám. Ne jako prvotní příčina toho vzteku, toho naštvání, ale jako katalyzátor. Proč by ten člověk měl být naštvaný? Kdo může za, za jeho situaci? Tam už stačí potom jenom nějaký šikovný, šikovný duchovní nebo nějaký kamarád zkušenější a tak dále a začne se to na to nabalovat, to náboženství ta tvoje pozice, proč tobě je blbě, je, že si ztratil Boha nebo si ho nenalezl. A proč je vůči tobě tady vykonáváno nějaké příkoří, protože ti to dělají jednověrci, křesťané nebo ateisté. A tímhletím směrem se začíná pomalu otáčet ten hněv, a potom to takhle bublá. Něco, co vlastně v té prvotní generaci úplně není. A teď teda mimochodem, jako když se bavíme o té Evropě, tak tu prvotní generaci opravdu, myslím, ty gastarbeitry, kteří tady potom zůstali, někde v těch 60. 70. letech, pokud se bavíme o první generaci lidí, kteří třeba přišli už po roce 2011, po té občanské nebo během občanské války v Sýrii, to už je trošku jiná písnička. Řada z nich už také se dostala do Evropy a už vlastně byla radikalizována těmi okolnostmi, které v té Sýrii prostě byly, to explicitní násilí a všechny ty věci. Tak tam už to Samozřejmě, postihuje i tu první generaci. Ale jinak, tady ty socioekonomické frustrace dost často jsou prvotní příčinou, ale islám potom funguje jako ten katalyzátor. Mm -hmm. Takže nelze úplně vinit Boha, ale Bůh je využíván, protože je to hodně emocionální záležitost. A zejména u páchání násilí, a u toho terorismu to funguje velice dobře, Bůh je vlastně nejvyšší možná hodnota a veličina. Za kterou je člověk ochotný to násilí páchat, anebo dokonce obětovat život? Jo, není pro každého, když to řeknu jednoduše, ne každý má žaludek na to, aby páchal násilí na druhém člověku kvůli penězům, politickému prospěchu, nějaké moci nebo něčem takovém, ale Bůh je prostě ultimátní hodnota a autorita, za kterou už je řada jedinců prostě schopna i položit vlastní život. Což za nějaký stát, za svůj vlastní gang, nebo tak, nemusíte být ochotní, za boháno. Mm. No a nemůže se tohleto týkat i té druhé generace tady u nás? Protože čím by se jako ta druhá generace u nás versus té druhé generace ve Francii? Já neříkám, hmm. že by páchali pak nějaký zlo tady u nás, ale můžou se třeba hmm. radikalizovat doma u počítače a pak páchat to zlo někde jinde v Evropě. Stát se určitě může. A tam nějaká ta, ten potenciál tady bez je. Ale právě tady u té druhé generace u nás chybí právě ten, ten spouštěč. Jo, třeba ta socioekonomická frustrace. Jo, ta, ta komunita tady nežije v nějaké bídě, naopak, když se podíváme třeba na arabskou komunitu u nás, dost často jsou to prostě bohatí obchodníci, nebo někdo takový, to znamená vlastně, ty, ty jejich děti netrpí nějakou nouzí, nejsou v nějaké no-go zóně na periferii Paříže, nebo něco takového, to znamená, není tam ten spouštěč. Takže pak není ani třeba toho katalyzátoru, jo? tady tahle ta, ta věc nefunguje. A samozřejmě, co se týče, často se třeba diskutuje o konvertitech, lidech, prostě, kteří mají normálně český původ, ale nalezli potom Boha. V těch případech těch konvertitů, ano, tam bych dokonce spatřoval to riziko o něco větší, ale to pochází podle mě z té podstaty těch konvertitů jako takových, protože je to úplně běžná věc v momentě, kdy já ve 20, ve 30 si prostě přijmu toho boha dost často, jsem potom ten mnohem militantnější a agresivnější a radikálnější než ten, který se jako muslimem narodil. Jo? A nemusí to jenom náboženské záležitosti, můžou to být i jako věci, které s tím náboženstvím nemají společného, ale asi víte, že když někdo prostě v 25 prozře a stane se třeba, nevím, ať nikoho nechci urazit, ale stane se třeba ve veganem, Tak dost často i tito lidé mají velkou evangelizační povinnost a chodí a šíří tu víru poměrně intenzivně. A jsou i třeba dost radikální vůči těm, kteří vegany nechtějí být a jedí maso. A podobným způsobem to funguje i u těch konvertitů náboženských. Je to jako naprostá běžná věc a netýká se to samozřejmě jenom islámu, ale všech vlastně světových náboženství. Takže tam si myslím, že ten potenciál může být, ale to české prostředí a není v tomhle tom nějakým dobrým semeništěm třeba pro. Například terorismus. Jo, protože když se podíváme na ten, na ten rozdíl mezi Francií a tím, co se děje u nás, tak ten frustrovaný mladý muslim někde zpaří, že opravdu se může zapojit do nějakých struktur a opravdu může vzít nůž nebo nákladák a začít s tím jako dělat nepěkné věci. U nás, když se ten frustrovaný mladý muž někde z nějakého chudého sídliště snaží vyhněvat na svět, tak většinou se jde třeba poprat na fotbal. Jo? Ale, ale nepůjde, nepůjde prostě se odpálit někam třeba do nemocnice nebo do školy. A ten důvod, že u nás není takové nebezpečí, je, že ta integrace u nás proběhla lépe, nebo to, že to byly jiné ekonomické skupiny, jak vy říkáte, bohatí obchodníci, kteří už sem přijeli s tím, že byli bohatší než třeba imigranti, no, kteří ona, přijeli byli. Ono je to kombinace vlastně toho obojího, co jste říkal, plus. Je prostě malá, ta skupinka je malá. Jo. Takže ta integrace mohla být menší z důvodu, že jich bylo prostě Ta méně. integrace byla snadná díky tomu, že těch lidí bylo prostě málo. Hmm. jo. A I co se týče těch nových příchozích, tak každý stát má nějakou asilovou integrační politiku. A a to, to, že jich bylo méně, bylo hmm. to důvod, že nebyl takový zájem přijít do České republiky, nebo že Česká republika měla striktnější ty podmínky a tolik jsme jich nepřijali. A zase řeknu obojí. Je to, hmm. je to jako kombinace obojího. A v těch 80. letech samozřejmě to Československo bylo uzavřené. To znamená, že sem opravdu přišli jenom ty lidi, kteří přišli na studia. V těch 90. se to začalo otevírat, ale ano, západní Evropa má prostě ekonomicky mnohem více co nabídnout, stále to tak platí, je atraktivnější. A teď už se trvačností, protože už tam je ta větší komunita, tak logicky přitahuje další své členy právě tam. Proč by nějaký muslim šel někde tady třeba do Benešova u Prahy, když vlastně tam žádný muslim není, ne, on si najde místo, kde už je muslimská komunita, kde lépe zapadne, kde je schopen si rychle vytvořit nějaké sociální vazby a tak dále. A u nás to vlastně úplně není, ta skupinka byla historicky malá a zároveň se s ní díky tomu dalo docela dobře pracovat a je to i dáno relativně jako restriktivní, restriktivní politikou. Jo? Česká republika není úplně jako přátelská vůči, vůči cizincům, vůči azylantům a, a, a my to vidíme na spoustě, spoustě lidí, kteří k nám přijdou a, a jsou jiné národnosti, mají jiný pas a, a jsou tady za legálními důvody. Na univerzitě třeba hostíme často zahraniční pany profesory, ale oni musí chodit na tu cizineckou policii, je s tím poměrně velké trápení, a tam nikdo neumí anglicky, všichni se potřebují bavit česky a tak dále a tak dále, Ta míra těch obstrukcí je tam tak velká, Řadě lidí to za to prostě nestojí. Jo, to může být ten důvod. A potom je tady ta azylační politika, která vlastně funguje tím směrem, že s malým počtem lidí si relativně dokáže dobře poradit. No, ten systém je propracovaný. Jo, máte tady, historicky jsem třeba přišlo v jedné vlně několik tisíc barmánců a ten systém s nimi pracuje tím způsobem, že vlastně rozeseje po celé České republice tak, aby nikde vlastně nebyly příliš koncentrovaní. Aby si nevytvořili izolovanou komunitu, která si vystočí sama, ale zároveň, aby ty jednotky, ty, ty rodiny nebyly od sebe tak daleko, aby se nemohly navštěvovat. A díky tomu se zajistí jak integrace do, do té společnosti, tak vlastně to, že ta komunita normálně nějak může fungovat i navzdory tomu, a opravdu se výdají a, a můžou si udržovat ten jazyk, sociální kontakt a tak dále. Fajn. To máme jednotky tisíc lidí. Přijde sem 300 tisíc lidí, tenhle systém nefunguje, nemůže ze své podstaty. Jo? A to prostě nezvládají ani větší země, jako je prostě Německo. Jo, takže je to i o tom, o tom množství lidí a samozřejmě o nárazu toho, kolik jich přijde najednou, a nebo prostě postupně. Je, rozdělili je, rozdíl, jestli do České republiky by mělo přijít každý rok jako tisíc nových lidí od někud, tak opět ten systém si s tím zvládne poradit, ale pokud jich přijde 300 tisíc naraz během jednoho roku, tak ten systém skolabuje. A to se vlastně stalo v Německu po, po, té syrské krizi. A může být takový problém i teďka, když sem přijde tolik lidí z Ukrajiny, i když je to nám blízká země minimálně geografické, ale i určitě kulturně víc, než když sem přijde někdo třeba ze Syrie. Určitě to má sebou, nebo sebou to nese celou řadu bezpečnostních konsekvencí. Jo, je, to, je to jasné. Jo, po momentě, kdy tady bude nějaká takováhle velká skupina a navíc pochází ze země, kde je to problematická bezpečnostní situace, tak vždycky je třeba mi na paměti, že tady budou prostě negativní vedlejší efekty, jako třeba nárůst organizovaného zločinu a podobně prostě věci, které jsme si tady zase vlastně zažili v 90. letech během války v Jugoslávii. Jo, to jsou věci, ono se tomu úplně nedá zabránit, ale zase pravděpodobnost, že by tady došlo k nějaké jako náboženské extremizaci Ukrajinců je vlastně nula. Jo, to prostě je, je, to, je to jiný svět, jiná komunita, a i ta integrace samozřejmě bude mnohem lepší a jednodušší, protože přece jenom ty ty jazyky jsou podobné, není až takový problém pro Ukrajince jako zapadnout sem ani mentálně, ani jazykově. Zatímco pro nějakého Afgánce nebo Syřana to už je poměrně jako velká, velká výzva a v momentě, kdy ten systém nebude mít dost energie na to, aby se každému jednotlivci věnoval, což se nestane, když jich přijde narázově 300 tisíc, tak budou ty problémy. Dojde prostě k té reálné segregaci, izolaci té komunity, getoizaci prostě ve velkých sídlech, a potom všechny ty další problémy. Ono to nemusí nutně začít islámským extremismem, ale to může začít právě tím, organizovaným zločinem a nad vládou gangů v ulicích. A potom to jenom sebou nese tu frustraci těch lidí, kteří jsou tam odsouzeni žít. A potom stačí ten katalyzátor, nějaký šikovný imám, který řekne, podívej se, tvé problémy se vyřeší, pokud opravdu ověříš Boha. A za tvojí situaci může někdo jiný, a to je ten bezvěrec, jinověrec nebo kdokoliv další. Mm – -hmm. Jak jste říkal, že tady funguje ten systém toho, že máme nějakou menší skupinku lidí, kteří se prostě tak jako rozházejí po té republice, aby zároveň byli k sobě blízko, ale zároveň nebyli všichni koncentrovaní na jednom místě, tak to znamená, že pak funguje i nějaká jako zpětná kontrola těch lidí, jestli jako jsou furt v nějakém hledáčku, anebo… A nebo to je tak, že on, jako tady se jim jako najde nějaký bydlení, který oni si jako nějak, nějak jako platěj, ale pak se teoreticky za půl roku můžou klidně přestěhovat všichni do jednoho města nebo do jedný, ono jedné. Ono je to věsnice. celkem jako soustavná práce těch sociálních pracovníků. Ono v momentě, kdy už dojde k integraci do té společnosti, tak už potom není důvod je v tom hledáčku mít. Takže jde primárně o to, aby děti začaly chodit do školy, a rodiče získali nějaké zaměstnání, se se jim nějaké to místo, kde bydlí. A jakmile tady tohle začne fungovat samozpádem, tak postupně vlastně začnou vypadávat z toho systému, protože ten se potřebuje orientovat na úplně nově příchozí. Ale tohle není něco, co by se zvládlo v řádech měsíců. Jeho zejména ten dohled právě třeba nad těmi dětmi, že opravdu ty se integrují a zvládají jazyk a fungují a dospělí mají práci a tím pádem ekonomický příjem, to je běh na několik let. Mm -hmm. Jak se naši studenti učí vůbec o islámu? Je to správně nastavený ten systém té výuky? Já vůbec nedokážu uh, hovořit za jako primární a sekundární školství. Já vůbec nevím, co se děje jako na základních školách a na středních. A trošku se obávám, že tam asi vůbec jako nedochází k ničemu. Nula. <laughs> tam si myslím, že opravdu nula, stejně jako spousta, spousta věcí ohledně třeba moderních dějin. A vidím to na našich studentech, kteří k nám přichází, kteří jsou motivovaní, kteří mají ten intelektuální potenciál. Ale ty znalosti opravdu reálné mají nula, je to prostě dáno tím třeba u výuky dějepisu, že k nám přijdou ty, ty děcka někde, ale oni vlastně do té maturity a, skončí kde u druhé světové války, pokud to jde hmm. dobře, a moderní dějiny vůbec nic. No, a, a co se týče a, informací třeba o islámu nebo o jiných světových náboženstvích, to se asi na gymnáziích učí v rámci nějakých jako základů společenských věd nejsem si úplně jist, jaká je kvalita těch lektorů, jaké jsou jejich vlastní znalosti k tomu, aby, aby o tomhle hovořili. A potom už na těch, na těch univerzitách, tak samozřejmě nabízíme i specializované kurzy, které se věnují této problematice. U nás to právě třeba dělám já. A potom jsou samozřejmě různá specializovaná pracoviště, jako orientální ústavy, arabistiky, něco, co bychom mohli skryt pod nějaký obor islamologie, hmm. religionistika, teologie. Asi, asi proč ne? A tam samozřejmě ta kvalita toho už je, bych řekl, relativně vysoká. A v České republice najdeme řadu odborníků, kteří té problematice rozumí. Ale jejich dopad na třeba veřejnost je podle mě naprosto minimální. Jo, ta, ta popularizace téhle problematiky značně značně pokulhává, a vlastně se jenom omezuje na ta bezpečnostní témata s tím spojená. Já si právě myslím, že ten pohled většinové společnosti v rámci islámu nebo jakýchkoliv jiných náboženství, které nám nejsou blízký, tak je právě dost omezený. Dost zkreslený tím, co slyšíme v médiích. Je to dáno i právě jako velikostí té komunity. Jo? V momentě, kdy vlastně reálně můžete prožít v České republice celý život a vlastně nikdy nepotkat muslima. Tak jako vaše povědomí o, o tom, jak funguje nebo nefunguje, je za prvé minimální a, a za druhé, když už tak vytvářená, prostě nějakým mediálním obrazem, informacemi nebo dezinformacemi na sociálních sítích nebo nebo cokoliv dalšího. Jo, řada lidí vlastně omezila svůj styk s islámským světem na to, že jednou za pár let letí na dovolenou do Egypta. Jo, a tam se drží v nějaké izolované jako komunitě, protože jsou v rezortu, ze kterého nevytáhnou paty a, a vlastně vůbec nevědí, nevědí, která by je. A není to jako nutně jejich chyba, prostě nepřichází s tím do kontaktu hmm. Není vlastně ani u nás ta potřeba v zemích, kde ty komunity jsou silné a dochází logicky k tomu promíchávání, a, a každý se setkává s muslimem, protože tvoří třeba 5% dětí na základních školách, tak je to zase o něčem jiném, ale o to větší je vlastně asi potřeba toho systému tam opravdu jako vychovávat, a to nejenom ty, řekněme, děti těch hostitelů, ty francouze a belgičany, ale vlastně i ty, ty děti těch imigrantů. A co s tím souvisí, a přijde mi to ještě zajímavější, jak se naopak děti, studenti v zemích právě středního východu, blízkého východu učejí o západu, o křesťanství a tak dále. Jestli, hmm. Protože je mi jasný, že tam se asi neučejí hmm. tu radikální část, nebo hmm. myslím si to tak, doufám v to. A takže mě zajímá, jaké oni mají na to pohled, když vychází ze školy. Jo, v drtivé většině se bude to asi trošku země od země, jiné, ale v drtivé většině nemají absolutně ponětí o křesťanství. Zase znají to jenom prostě ze svých vlastních, je to vlastně dost podobný systém, jo? takže zase nějaká jako uh, populární kultura, něco, občas vidí někde nějaký film, nebo, nebo tady tyhle ty věci, ale že by tam někde docházelo k nějaké výuce, Tohle to je zase věc až opravdu třeba univerzitního vzdělání akademického prostoru, kde dochází k nějakým oborům typu komparativní religionistiky a tak, ale to prostě je úzký jako segment lidí. Ale to, co my považujeme jako za samozřejmé, protože to patří prostě k naší základní kultuře, jakože tady máme nějaké vánoce, protože se narodil Ježíš Kristus, máme tady nějaké velikonoce, protože byl ukřižován, popraven, vstal z mrtvých. To, jako věci, které zná každý, kdo se ani vůbec nezajímá o to náboženství, tak tam vlastně také nevědí. Jo, oni samozřejmě Ježíše Krista znají, mají ho jako svého vlastního proroka, ale že by znali jako nějaké základy toho, jak to slavíme, neslavíme, že by dokázali odlišit Vánoce od Nového roku vůbec. vůbec. Jasně, jasně. Tak to, to jsou ty konkrétně ty svátky, ale třeba není to tak, jako, že by vyloženě uh, ty studenty, že by nějak jako vymývali mozky to, že Západ je špatný. V těch školách. Hmm, takhle, paušálně to úplně říct nemůžu. Na druhou stranu, zase to bude hodně lokalita od lokality. A, a když, když, hmm, když jezdíte že, na tu analýzu, hmm. na to studium do zahraničí, hmm. primárně asi do Iránu že, a dalších hmm. zemí, tak jste ve školách, co jsem tak pochopil. Takže ano, byste ano. vlastně mohl mít ty informace. A, a existuje tam samozřejmě jako řada, řada předsudků, ale většinou nejsou právě svázány až tak jako s náboženstvím, ale je to spíš jako se západem, jako, jako kulturou, jo? A, která vlastně i jejich optikou už s tím náboženstvím nemá příliš společného. To je ten sekulární, konzumní, dekadentní západ, který oni vlastně znají z vlastních médií a z populární kultury, protože se dívají na hollywoodské filmy. A jaký je dojem těchto těch lidí, kteří nikdy v Evropě nebyli? No, podívám se na jakýkoliv hollywoodský film, tak samozřejmě vidím, že tam nikdo moc jako nechodí do kostela, nedbá nějakých morálů, naopak jako po sobě střílí, hlavní hrdinka, pokud tam je, tak se aspoň jako se třemi jako muži vyspí během toho dvohodinového snímku, jo, a chodí se do baru, na striptýzy, na koncerty, kde jsou polonahé zpěvačky a tak dále. A to je vlastně ten dojem, který z toho získávají. A plus samozřejmě celá řada takových těch informací, které opravdu rezonují hodně tím islámským světem. A jsou to, ano, často věci reálné nebo prostě vytržené z kontextu. Úplně bych je nenazval lží ani dezinformací, ale třeba velice citlivě sledují, co se děje kolem LGBT komunity a, podobně, protože jim je tady tohleto hodně, hodně cizí. Mám jednoho kolegu a právě na Iránce a žije nyní v západní Evropě, a on říkal, že je tam s celou rodinou a že největší problém má vlastně svým dětem vysvětlit, jak to tady je s tou homosexualitou, protože prostě je v západu Evropském velkém městě a potkává ty lidi a, a jsou tam různé gay pride a podobně a, a je to ohromný kulturní šok. Jo, takže tohle je zrovna jako něco, co se v tom islámském světě řeší hodně a je to ale zpěté právě s tou, jako, ať už reálnou, nebo jako deklarovanou dekadencí toho západu. Takový ten úpadek těch hodnot. Oni tvrdí, podívejte se, oni přišli o ty veškeré hodnoty a proto na naše společnost je lepší a zdravější, protože my se těch hodnot držíme. Ale vlastně to není problém křesťanských hodnot, je to právě problém absence křesťanských hodnot. Jo, takže ono to, ten, ten jejich pohled na nás není dáný tím, že by nás považovali za křesťany, byť automaticky ano, ale spíše, že jsme toho bohami ztratili a, a ta společnost se vyvíjí směrem, který vlastně vůbec nechápou. Takže spíš jako nevěřící. Ano. A jo, to je taková záležitost, vlastně i v tom islámském světě, každému bych to samozřejmě doporučil, a je úplně jedno, jakou máte, nebo nemáte, nemáte víru, Jakom vyprávět tam někomu, že jste ateista, znamená, že stejně budete jako nepochopen. Jo, protože co to znamená ateismus, jo? Ti, ti lidi to vlastně nechápou. Prvně napadne, aha, takže jste komunista. No, nejsem komunista a nevěřím Boha jak jako nevěříš Boha? Jak můžeš nevěřit Boha? A tady, když se podíváš kolem sebe, kdo to jako stvořil? No, jako nikdo. No, nějak to takhle jako vzniklo nějakým jako velkým třeskem. To je teda dost divný náboženství, že věříš tomu, že něco vzniklo takhle velkým třeskem. Jo, to prostě je to jako mimo chápání toho, že někdo může nevěřit Boha, a, a což teda zcela upřímně jako, uh, to, že nechodím každý, každou neděli do kostela, vlastně neznamená, že jsem ateista. To si asi řekněme upřímně, že ateismus je jako silně už orientovaný filozofický, teologický směr, který si musím hodně racionalizovat a tak dále. A jenom to, že nemám zájem o duchovnost, mě nedělá ateistu, zvlášť když čtu horoskopy, po večerech volám věd mě do televize nebo něco takového, tak to teda nejsem ateista ani omylem. Jo, ale vlastně nezajímám se třeba o to náboženství. A oni tady tohle to vlastně nevnímají, protože Bůh je jako ultimátní a morální autorita. Jo? Jiná věc už samozřejmě může být něco, to, co bychom asi třeba nazvali jako vírou v církev. Islám nemá institut církve, jo? tam není to, není to vytvořené jak třeba mezi katolíky nebo i některé ty protestantské nebo ortodoxní církve, tam vlastně ta, ta struktura není. Takže, ale pořád je to nějaká komunita, nějaká společnost a ona má určitou míru hierarchie, nějaká svá pravidla, tak tam ano, tam už se ozývají kritické hlasy i uvnitř toho islámu. Například, kdo nám tady káže v mešitě, proč káže to, co káže, kam jdou peníze vlastně z té islámské charity a tak dále a tak dále. To už jsou jako legitimní otázky a otázka sekularismu. To znamená, v jaké míře by měla státní autorita zasahovat do veřejného nebo soukromého života, z pozice autority náboženské. To znamená, fajn, ať si je každý muslim křesťan, ale praktikuje si víru podle svého a doma a nevymáhá se islámské právo na veřejnosti. A to je, to je podle mě jako debata, která je jako naprosto stěžení i v těch zemích, které prostě zažívají třeba nějaké demokratizační procesy a vždycky je to hodně záležitost právě sekularismu. Ne vymícení boha z člověka, ale vymícení jeho přítomnosti ze společnosti, politiky a ekonomiky. Což se ale v případě islámu dělá hrozně špatně, protože tam je to, všechno se to prolíná poměrně intenzivně. A vlastně islám je výrazně postaven na prolnutí třeba té politické a sféry s tou náboženskou. Něco, co třeba v křesťanství vlastně není. Ostatně Ježíš Kristus odmítal to, to propojení vlastně náboženské sféry s tou politickou. To jsou ty, ty známé zkazky vlastně z Evangelia, kdy se měly vybírat nějaké nějaké peníze a, a Kristus odmítl vlastně přijmout ten finanční dár a říkal: Podívejte se na tu minci, a či je tam portrét jo, císaře. Dejte císaři, co je císařovou, a dejte Bohu, co je boží. Jo, to znamená, to je takový ten, ten opravdu ten sekularismus. Víra nemá přesahovat do politiky, ekonomiky, společenských záležitostí, společenských ano, ale nemá to vymáhat státní autorita. V islámu je to vlastně přesně naopak. Takže tam ten ten sekularismus se hledá hrozně, hrozně špatně. A logicky, když se vytváří, tak je silně kritizován z těch náboženských pozic, říkají, zavádíte něco, co je neislámské. Teď jsme zmínili ten Irán, kde probíhaly velké protesty za práva žen proti policejnímu násilí a obecně proti tomu islámskému konzervatismu. Tak změnilo se něco? Přibližuje se ta společnost nebo ten režim více k nám, k tomu západu? Změnilo a de facto nikoli v de jure. A ono je to dáno tím, že vlastně ten systém v Iránu, ten politické zřízení je postaveno právě na vládě duchovenstva a veškerou svoji legitimitu bere z toho, že dochází k plné aplikaci a prostoupení islámského práva nejenom tím veřejným prostorem, ale vlastně fakticky i tím soukromým. A v momentě, kdy vlastně ten stát v tuhle chvíli fakticky nikoli v de jure rezignoval na vymáhání některých částí toho islámského práva na veřejném prostoru, to znamená třeba to zahalování žen, tak je to poměrně zásadní problém. Jo, to znamená, teď, když půjdete po velkých městech v Iránu, v Teheránu, ve Svahánu, Mašadu a jinde, najdete na ulici ohromné množství prostě žen, které si nezahalují vlasy. Přestože je tohle stále nelegální. A už to v tuhle chvíli teda tam mravnostní nebo náboženská policie neřeší. Teda? Neřeší, nezasahuje, nemají na to kapacity, respektive se možná bojí toho, že by se to celé zvrhlo. Takže ono je to v takovém jakém váku. Zvrhlo stranu... by se to třeba přímo na to místě. Já jsem viděl na vašich hmm. sociálních sítích několik videí, kde hmm. i občané napadli třeba toho policistu. Hmm. Tak jestli by se tohle to opakovalo? To by se velice pravděpodobně opakovalo. jo. Tam hmm. víceméně tady tahle, ten, ten společný, společenský tlak si vynutil tu situaci která tam nyní de facto je. To znamená, že ty ženy, které chtějí, se zahalují, které nechtějí, se nezahalují a nikdo po nich toho zahalování nevymáhá. Jenomže co nyní, jo? Pořád tady máme nějaké právo, které tvrdí, že je povinnost na veřejnosti těch žen se zahalovat, ale fakticky na to ten stát rezignuje. To je jako ohromný, ohromný problém a teď jsou vlastně dvě ty varianty toho řešení. Buď to v tomhle tom vzduchoprázdnu vydrží i nadále, a v Iránu nechci říct, že to je úplně tradice, ale našli bychom ty příklady i někde jinde. Například je tam zákaz sledování satelitní televize, ale všichni mají parabolu na střeše. A je to vlastně tolerováno do té míry, dokud to sledování televize máte ve svém vlastním soukromém prostoru. To znamená, pustíte si to doma. Ale pokud byste chtěli pouštět satelitní televizi a turecké telenovely někde třeba v Čajovně veřejně, tak už se potkáte s tím ramenem toho zákona a budete mít problém. Jo? Jenomže teď se tady vlastně stalo, že nejde, neřeší se zahalování nebo nezahalování žen v soukromém prostoru, ale vysloveně na veřejnosti. A v momentě, kdy tohle to bude nadále trvat a bude to pořád nelegální, tak je to hřebíček do rakve toho systému, který vlastně rezignoval na vymáhání toho základního, co by ten stát měl dělat, to znamená právo a pořádku. Nebo dojde k něčemu jinému, i k tomu, o tom se hodně diskutuje, a to i v iránských konzervativních kruzích, které říkají, podívejte, ale jako fakticky už k tomu přerodu došlo, my nejsme schopni ani silou vymoc, aby se tohle to vrátilo před stav těch protestů, takže tohle musíme akceptovat, musíme změnit právo, které povolí, že nám se nezahalovat na veřejnosti. Ale zase kritici tohle říkají, no jo, ale tohle vlastně je islámské právo, to je náš výklad islámského práva a v momentě, kdy my rezignujeme na to, že ten stát uplatňuje to islámské právo veřejném prostoru, tak končí vlastně celé naše politické zřízení a celé se to zhroutí. A vlastně oba ty tábory mají vlastně v tomhle pravdu, ale vytváří to do značné míry neřešitelnou situaci. Nikdo neví teď, jak to bude. A ta pozice teďka té náboženské policie je jaká? To je pozastavená, nebo teďka tyhle ty věci dělá, že nevidí? Ono to není jenom o náboženské policii, Tam, v tom v Iránu je to poměrně jako složitější záležitost z hlediska třeba bezpečnostních sborů a tak dále. ano, jsou speciální policejní jednotky, které opravdu měly nebo mají na starost vymáhat tu morálnost. No to není jenom o náboženství, ale to je o té morálce na veřejnosti. A ta v tuhle chvíli opravdu je neaktivní a dokonce se začalo spekulovat o tom, že se zcela zruší. Nicméně jsou tam pořád ještě speciální pořádkové síly takzvaných dobrovolníků, a jmenuje se to Basíč. A já to většinou přirovnávám, že ta paralela relativně sedí, by není stoprocentní třeba k lidovým milicím u nás. Jo, to znamená, na základě dobrovolnosti vystoupíte do takovéhle jako jestli paramilitární formace, která v případě, kdy je potřeba, tak v případě komunistického Československa byla nasazena na obsazování továren, ale tam je třeba nasazována pro potlačování nepokojů. A tito lidé, často jsou mezi nimi náboženství fanatici, někteří to samozřejmě dělají z čistě zjištních pragmatických důvodů, že jsou členy, že z toho mají nějaké socioekonomické výhody, tak tito lidé rozpuštění nejsou a jsou dále aktivní, ale... Nejsou v tuhle chvíli nasazováni, alespoň v těch hlavních centrech té země, kde jí jsou nasazováni, tak jsou vlastně periferie, na které není příliš vidět. Je to typický oblast třeba Iránského Kurdistánu nebo Iránského Balučistánu. A tam opravdu dochází i k používání násilí, opravdu ty, ty lidi tam mlátí, střílí do nich a, a podobně. Ale tohle se vlastně neděje v těch centrálních částech: v Teheránu, ve Svahánu, Širazu, Mašadu jinde. Jo, takže tam zase jde o to, že v některých částech té země dochází k tomu extenzivnímu uplatňování té síly a v jiných ne. Což ale taky není úplně systémový přístup. Jo? Takže tady jako ten systém zažívá opravdu velké problémy, protože se vlastně neví, co s ním a on sám neví, co se sebou. A vytváří to tady takovou jakousi vlastní paralýzu a nejistotu. A vlastně i samotní Iránci, se kterými se bavím, tak jako krčí rameny a říkají, já vůbec nevím, co se jako stane. Je to naprosto nepředvídatelné. Hmm. Když se zaměříme na ten islámský radikalismus, tak řekl byste, že největší problém z těch zemí v Evropě má Francie s tím radikalismem. To je asi to je otázkou, jak takovouhle věc měřit. A pokud bychom se podívali na nějaké statistiky, třeba právě teroristických činů motivovaných jako náboženství, nebo nábožensky motivovaného násilí, Francie je určitě zemí, ze prvé že ta, ta komunita je největší a zároveň sama o sobě je lidnatá a velká. Takže to množství těch incidentů tam bude obrovské. Na druhou stranu, pokud bychom to přepočítávali třeba na počet obyvatel, tak hned sousední Belgie na tom nebude o moc hmm. lépe. Problémy bez sporu i ve skandinávských zemích, ale zase problémy, jak se dělá nebo nedělá ta statistika. Jo bude akt, který je proveden radikalizovaným muslimem, ale který je čistě kriminálního charakteru, označen za to náboženské násilí nebo násilí prostě páchané islámským radikálem nebo ne. to, že někde v Malme ve Švédsku znásilní někdo nějakou ženu a znásilní prostě radikální marokánec, je to, je to projev toho islámského radikalismu, anebo je to prostě normální kriminální čin. Jo? A zase, jak se tohle zapracuje do nějaké té národní statistiky, tak to vlastně je jedna věc. A pokud tomu dáme ten mezinárodní rozměr, tak vlastně zjistíme, že ty, ty statistiky nejsou vzájemně kompatibilní. To znamená, my je nemůžeme porovnávat. Jo? Protože to, co někde ve Švédsku označí uh, za čistě kriminální delikt, už by třeba ve Francii bylo označený za delikt, který se můžeme naznačit jako uh, zločin z nenávisti. Jo? Obecně třeba, když se bavíme o tom znásilnění, jako je to zločin z nenávisti nebo není, uh, jak budete sledovat motivy toho pachatele, jak je dokážete označit do té statistiky. V tomhle tom je ten problém. Takže a asi obecně bych řekl, že třeba Francie, Belgie, skandinávské země s tím mají velký problém, ale netrufnu si říct, že prostě tady tahle ta země vybočuje z toho důvodu, že její statistika je fakt nejhorší, protože nelze ty statistiky porovnávat. Hmm. Já, já jsem se trošku ptal v návaznosti na dvě sportovní akce, které budou hmm. v Paříži, nebo ve Francii vlastně obecně bude to letos mistrovství světa v rugby, příští rok Olympiáda, hmm. tak jestli tam je teda zvýšené riziko nějakého toho možného teroristického činu. A Určitě ano. A zase nechci strašit někoho, kdo by se tam jako se já, já se chystám na, na obě akce být. právě, takže mm, mm, <laughs> pro to se to. Jo, jo, a Určitě samozřejmě ano. Na druhou stranu ten francouzský stát začíná přijímat poměrně řekl bych, sám radikální bezpečnostní opatření, a to třeba nasazování techniky pro rozpoznávání obličejů a tak dále. To jsou ty kamery, co mají být na Olympiádě. Tak a to už je. To je jako hranice, která je hrozně vachrlatá, jo, protože tady si, řekněme upřímně, to už je hodně velký bratr. Jo? A... a to funguje jak? To je teda kamera, hmm. která rozpoznává obličej, zároveň co hmm. jsem četl, tak podezřelé zavazadlo, co je někde necháno. Hmm. Co ještě dokáží? Především ten obličej stotožní, stotožní s nějakou databází. A hmm. Pokud existuje databáze, typicky mezinárodní databáze, prostě zločinců, hledaných lidí a tak dále, tak tady tohle to už dokáže porovnávat. A celkem běžně v celé řadě světa, tady tyhle ty věci jsou nasazovány při vstupu třeba do té země. To znamená, poletíte do Pekingu na letiště, tak první, co tak vás sejmou, a teď porovnají, jestli uh, vlastně i je to odpovídá vašemu pasu, jestli nejste v databázi a tak dále, o vás nějaký záznam. Fajn. V momentě, kdy to bude ale plošně nasazeno v celém tom městě, tak už nejenom, že jste stotožněn, ale vlastně je možné přesně sledovat ten váš pohyb. Jo? Už to není jenom o tom, vstoupil nám do města a teď se tady někde jako klidně anonymně a svobodně pohybuje. Ne, on šel tady touhletou ulicí, zabočil doprava, pak došel do toho domu. Jako čím masivnější to nasazení a plošnější bude, tím je tady tohleto samozřejmě výborný dar pro hledání si podezřelých lidí, bezpečnostně rizikových a asi to zaznamenáváte v médiích dost často, když je někde nějaký incident, že právě třeba nějaký radikální musíme vezme nůž nebo nákladák a způsobí nějaký útok, tak pak si jako vypluje, no o něm vlastně francouzská policie věděla, byl v hledáčku jako prostě potenciálně riziková osoba a tak dále. Takže oni mají dní možnost, mají ten nástroj toho člověka identifikovat takto, vědí, že je potenciálně rizikový a sledovat jeho pohyb a tím třeba ani ne tak možná zamezit nějakému útoku, ale rychle prostě ten, ten útok vyřešit. Jo? Hmm. A to je super nástroj. Ale vždycky tady je ta druhá stránka toho, že čím jako větší jsou bezpečnostní opatření, tím vždycky hrozí prostě riziko nějakého zneužití a omezení míry té individuální svobody, třeba pohybu a tak dále. Řekněme si upřímně, cokoliv se dá využít, dá se taky zneužít. A to tady u toho bezpečnostního aparátu prostě bude platit. A já si nedokážu představit, že po odeznění těchto dvou zmíněných sportovních akcí se jako Francie rozhodne, no tak demontujme to. Ne, to to už má bude. být po celém městě. Já myslím, že to má být jenom třeba ústup na těch stadiony nebo podobně. To mělo by to být nasazeno plošně. Ono v tuhle chvíli si myslím, že to ještě není úplně jako dáno, protože přesně to vyvolalo jako celou řadu těch kontroverzních mm -hmm. debat. pakliže to bude ustup na stadion, tak si myslím, že to je naprosto věc, která je průchodná a podle mě ta, ta míra kritiky tam téměř nebude žádná. Pak, když pak, dojde třeba už na plošnější nasazení po celých čtvrtích, kde jsou třeba ty sportovní jako stadiony, to už může být velký problém. To už pak zbývá jenom kreditový systém jako v Číně a bude to vlastně stejný. No? Jo, jo, ten systém vás zaznamená, chodíte často do hospody a možná vám pošlou sociálního pracovníka, že moc pijete a tak dále a tak dále. Jo, tady tímhle to přesně může zavánět, to je vždycky to riziko. Hmm. Ve všech těch případech jako toho negativního islámu, že to tak nazvu, tak se bavíme vlastně o radikální formě toho islámu. Tak jak konkrétně se já mám představit tu radikalizaci? Co se jako co to vlastně je ta extrémní extrémní část toho islámu? Je to mm. tak, že si někdo ten Korán jinak vykládá nebo nebo si z něj jenom bere to, co se mu hodí, nebo je to mm. úplně něco jiného na základě čeho přemýšlí. No, A obecně v podstatě i každé světové náboženství včetně křesťanství, židovství, hinduismu má své jako extrémní podoby, kdy dochází vlastně k využívání násilí které často třeba i z hlediska toho náboženského práva může být za určitých podmínek legální. Typicky nějaká obrana nebo, nebo, něco takového. To zná i křesťanství, zná to vlastně i islám. Můžete regulérně využít násilí proti nějakému jinému člověku, když něco. Problém trošku je právě interpretace tady tohohle toho. A tím se dostáváme trošku asi zpátky, co jsem tady říkal, že vlastně islám trpí tím, že nemá církevní strukturu. A v momentě, kdy máte katolickou církev a máte nějaké katolické právo, tak tam je to poměrně jasné. Na to, aby došlo k nějaké změně toho práva, tak prostě máte přesně ty mechanizmy, ty postupy, máte, máte skupinu manažerů a zákonodárců, kteří třeba i v případě některých témat jako stovky let diskutují, než dojde k nějakému jasnému rozsudku nebo jasné odpovědi na náboženskou otázku, tohle je legální, tohle není legální. A je to všechno centralizované a je nad tím kontrola v případě katolické církve, případně pravoslavné také. U, u, protestantů je to trošku složitější, protože tam je ten chaos církevní jako výrazně větší a tam musí každá ta miniaturní protestantská církve dělá, co chce. Tady tahle ta struktura zajišťuje, že by tady měl být unifikován jeden výklad toho náboženského práva a jasně dáno, tohle je morální, tohle není morální a je za to, zatím schovaná nějaká autorita. V momentě, kdy islám něco takového nemá, tak dochází k mnoha různým interpretacím, nebo klidně chceme i desinterpretacím, a vlastně chybí ta autorita, která by do toho vstoupila a řekla, tak takhle ne, tak jak vy to vykládáte, tak je to špatně. Oni ty autority v islámu samozřejmě také jsou. Jsou to, jsou to autority v podobě jednotlivců, kteří uh, vystudovali nějaké důležité náboženské školy, uh, těší se nějaké všeobecné vážnosti, jsou uznávanou autoritou v oblasti práva i morálky. A tito lidé mohou mít různé právní názory. Ale pořád tady zase chybí ten top, toho v ozovkách ten papež, který jako řekne tak a ty ne. A to, co ty tvrdíš, tak také ne. Protože já jsem papež a říkám to. Jo, to tam vlastně chybí. Takže ty různé právní názory můžou mít různé právní interpretace. A čím víc je uh, ten islám decentralizovaný, tím větší sklon má nebo větší pravděpodobnost má nejrůznějším deviacím. Jo, že se objeví někdo a, a řekne, já jsem teď pro vás správní autorita a já říkám, že ten výklad toho náboženství je takový a, a makový. A to je vlastně to, co se stalo v tom islámském státě v Sýrii a v Iráku, že najednou se tam objevil Abu Bakr Bagdádi, který řekl, já jsem teď tou duchovní autoritou a co já vyhlásím, je závazné náboženské právo pro celý ten územní celek, který ovládáme. Navzdory tomu, co si říkají někde na Al-Azhar v Egyptě, navzdory tomu, co říkají někde v Teheránu v Komu, to mě nezajímá, já jsem tady tou náboženskou autoritou a moje slovo je zákon. A to je poměrně jako zásadní problém, Protože tady přesně chybí ta, tam možnost té exkomunikace, toho vyobcování z té, z té církve, když tady vlastně není ta církev. Jo, když se podíváme na celou řadu těch deviací třeba právě u katolické církve, tak nakonec byly řešeny tou exkomunikací. Ale to, co vy tvrdíte a v co vy věříte, už není prostě v souladu a není v mantinele, které my jsme stanovili. Nerá se nic dělat, nejste prostě katolíci. Vykládáte si to úplně jinak. Tohle to vlastně v tom islámu není a maximálně to vytvoří nějaké, nějaké disputace mezi těmi právními autoritami, které se třeba často vyjadřovaly k tomu, co páchá nebo nepáchá islámský stát, ale chybí tam to, že by mohli říct opravdu z pozice mé autority, vy opravdu nejste muslimové a ti lidé by byli zavázáni změnit své chování to tam prostě není. Ale lze to jako demonstrovat na celé řadě případů. Možná si to vzpomenete, nevím, jak moc jste sledovali třeba ten konflikt. Byl tam jeden takový incident, kdy došlo uh, k sestřelení uh, letounu uh, jordánského letectva, které také bylo součástí té koalice a bombardovalo cíle islámského státu. A ten pilot přežil, katapultoval se a, a dole ho zbrojenci chytli. A následovalo jako poměrně brutální video, kde oni ho zavřeli do klece, uh, polili nějakou hořlavinou a zaživa upálili. Jo, a to video oběhlo svět a zbudilo to ohromnou míru jako kontroverzí nejenom v našem západním světě, ale i v tom samotném islámském argument toho islámského státu byl, my tady uplatňujeme staré prostě islámské právo, oko za oko, zub za zub, tenhle ten pilot tady poletoval, házel do svinstvo na lidi, oni taky prostě vybuchovali, taky uhořeli ve svých domech a tak dále, takže jsme ho upálili. Ale proti tomu se třeba zvednul ohromný odpor celé řady těch náboženských autorit, který jako říkal, bo které říkali, Tohle není možné, takhle nemůžete aplikovat tohleto právo, protože jedním ze základních nařízení islámu je zákaz, proto je to slovíčko haram, to asi možná znáte třeba z arabštiny, zákaz upalování živých bytostí nejenom lidí, ale i třeba zvířat, zákaz upalování živých bytostí. A vy nemůžete tenhle zákaz překročit jenom na základě prostě aplikace toho principu oko za oko, zub za zub. Takhle to prostě nefunguje. Jo, a vytvořilo to poměrně jako důležitou vnitřní krizi, třeba u té islámské komunity, ale zase tady prostě chyběla ta ultimátní autorita z vršku, která by řekla, fakt tohle ne, jako konec, a islámský stát není islámský. A to mohly jenom ty některé ty autority sice predikovat nebo mluvit o tom na veřejnosti, ale vy je můžete brát nebo nemusíte vážně a vlastně to neznamená, že jste nebo nejste součástí té církve. Jo, takže ta absence toho církevního formátu a té hierarchie v tomhle umožňuje větší míru té, té deviace než v prvně, jako pevně organizovaných strukturách. A tímhle je právě islám postižený poměrně intenzivně. A existují ohromné rozdíly v islámském světě mezi západem islámského světa, který označme klidně za Maroko, a východem, který je někde na úrovni Indonésie. Jo, tam je dlouhý pás od Černé Afriky přes oblast Severní Afriky, Levanty, oblasti Perského zálivu až periferie, jako je třeba Severní Kavkaz, Pákistán s Afganistánem střední Asie, ti všichni, byť jsou muslimové, tak vyznávají úplně jako jinou formu a, toho zřízení a je, je to dáno právě přesně tím letím. Vy jste i popisoval, že v islámu je přesně definované různé skutky, které u nás se neřeší, jaké jsou bohulivé, jaké jsou zavržení hodné. Hmm. Tak můžete uvést nějaký příklad nějakého skutku, který se vlastně u nás vůbec neřeší, ale tam je to jasně definováno? Obecně ono to vlastně funguje tak, že jak jsem říkal, že a, křesťanství je své podstaty, už je vlastně sekulární, to znamená, dejme, císaři, co je císařovo a naopak bohu, co je boží, tak v případě islámu dochází k prolínání tady těch jednotlivých dimenzí. A je to právě dáno tím, že historicky islám několik set let řeší právní odpovědi na prakticky jakékoliv lidské skutky a lidské činnosti. Jo? A v naší perspektivě no v našem světě máme máme vlastně skutky, které jsou buďto zákonem povinné, já musím platit daně, pokud ne, tak budu penalizován, stát to po mně bude vymáhat, pokud vězením to je jedno, anebo věci, které jsou zakázané. Já nesmím vraždit, klást, cokoliv. Zase pokud to dělám, hrozí mi nějaká penalizace. Pak máme ty, ty skutky, které chápeme asi, že jsou morálně dobré nebo morálně špatné, a že pustím starou paní ve veřejné dopravě sednout. Ano, zákon mi to neukládá. Ale pokud to neudělám, tak minimálně vnitřně budu cítit, že ta vedchá stařenka se na mnou klátí, asi to není dobře a dost možná si taky vysloužím odsudek zbytek té tramvaje a je tam ten společenský tlak na tohle. Jo, to je takový to, tak já radši vstanu a, a, je to ten dobrý skutek, ale nikdo ho po mně nevymáhá, anebo to může být nějaký špatný skutek, který není zase nelegální, ale asi by se neměl dělat, tak jako když budu chodit sousedovi za ženou a, a rozbiju tu rodinu a matku od dětí a tak dále, tak už zase to je nějak jako morálně závadné zase a já se budu cítit, blbý, že jsem rozbil rodinu, sousedí si o mě budou myslet svoje a tak dále. Jo? Takže, ale není k tomu jako právní výklad. A pak je celá řada těch neutrálních skutků, a, které ve finále nemají vůbec žádné označení. A, a jsou to věci typu, a, jaký kdo má účes, jak se kdo oblíká a, a tak dále. A problémem a, islámu je, že vlastně posledních 14 století se snaží mít na všechno nějakou hodnotící odpověď. Jo? Něco je prostě, když už ne je povinné nebo zakázané, tak je alespoň jako morálně dobré nebo morálně špatné. A to i jako neuvěřitelné, neuvěřitelné detaily. A to vlastně nabopnává to, to islámské právo do úplně extrémních rozměrů, a, kdy se například řeší, jestli je nebo není legální, a to jsou takové ty perličky, které vždycky vyprávím studentům, jestli je nebo není legální, aby muž nosil oděv červené barvy. A na to jsou opravdu jako právní postuláty, jenom v sunickém islámu jsou čtyři základní právní školy a dvě z nich prostě tvrdí, že to není legální a muž nesmí. Jedna tvrdí, že to legální je, ale neměl by, to znamená, je to tam morálně zavrženíhodná a jedna k tomu přistupuje neutrálně, že to je jedno. A, a takovýchhle jako příkladů tam máme ohromné, ohromné množství a týkají se prostě věcí na denodenní bázi, jo? jakým způsobem provádíte hygienu, jakým způsobem se správně modlíte k Bohu. A v tomhle všem existují velké rozdíly. Dané historicky, regionálně i jinak. Což vlastně ve finále znamená, že neexistuje něco jako univerzální islámské právo. Jo? takže takové to podle islámského práva je něco zakázané. No, tak vždycky musí přijít ta otázka, ano, podle jakého islámského práva a kde. Protože to se opravdu bude lišit od Maroka až po Indonésii poměrně intenzivně. Jo? takže to je, to je zásadní jako rozdíl i v našem chápání toho, co by vlastně právo mělo řešit nebo nemělo. A v momentě, když najdeme nějakou otázku, ke které vlastně není právní názor, tak já se na něj můžu doptat. Nějaké právní autority. Jo, tak fajn. Máme vyřešenou červenou barvu u muže. A co žlutá? Můžu nosit žlutou a už tady máme právní otázku a někdo se mi k tomu musí vyjádřit. A nakonec budu mít prostě právní názor na to, jestli můžu nosit oděv žluté barvy nebo ne. Hm. Hmm. Vy jste tam i popisoval, myslím si, způsob, jak správně vykonávat potřebu, že by se mělo zakrývat přirození snad ze zhora, aby, aby ne, ho neviděl Bůh. Je toho ohromné množství, jsou, jsou přístupy. A jsou, to, je, a jsou to věci, co skutečně dodržují? Nebo to je. Někdo určitě ano. Takhle, to už, jsou, to už jsou věci, do kterých vlastně téměř nikdy nezasahuje ta státní autorita, on to po vás nikdo nebude vymáhat a persekuovat vás, ale chcete-li být dobrým muslimem... Tak byste tady tohle to měl dodržovat, hmm. tahle ta nařízení. To jsou i ty přístupy zase z těch perliček, přístup k menstruující ženě. A tam už to má jako náboženský nádech vysloveně, protože menstruující žena je vnímána jako nečistá v islámu a vlastně nemůže ani provádět náboženské úkony. A to též vlastně muž, který s ní přijde do kontaktu, tak je vlastně pošpiněn tou její nečistotou a opět nemůže provádět náboženské úkony, má se modlit, aniž by provedl velkou očistu. Fajn, ale uh, kdo je ženatý, tak prostě, nebo bydlí se ženou, tak ví, že hold jako jednou za čas menstruuje, takže s ní nějak musí být ve styku. A teď jak? Aniž by sám sebe pošpinil. A jsou ty, jsou ty variace, samozřejmě jakýkoliv sexuální kontakt je vždycky zakázán. Nicméně s tou ženou sdílíte domácnost. Fajn, jak budete spát? Je právní škola, která tvrdí, že v takovém případě každý spíte ve v jiné místnosti. Jo, v ložnici, jo, v obýváku nebo opačně. A pak je právní názor, který tvrdí, že i ta místnost může být stejná, ale lůžka budou oddělená. Jo, na druhé straně místnosti. Další tvrdí, že musí, můžete být i ve stejné posteli, ale každý budete mít jinou přikrývku. každý bude mít jinou peřinu. A pak je škola, která tvrdí, fajn, můžete být i pod stejnou dekou, ale nedotýkejte se. Jo? sobě. Tak. Jo? takže to jsou, to jsou, věci jako až do takovýchhle detailů, které se řeší. A zase stát po vás nebude tady tohleto vymáhat, ale chci být dobrým muslimem, tak se zeptám nějaké té náboženské autority pro mě a ona mě odpoví a řekne, ale dělej to tak a tak, protože to je vůle boží a takhle to, takhle to bylo sděleno a chceš být dobrý muslim, tak se podle toho zařiď. A problém mezi to, ať to se stáhneme k tomu islámskému radikalismu a extremismu, přesně nastává, když máme politická zřízení, která se snaží a, ty věci ze škatulky doporučených nebo nemorálních dostat do škatulky povinných nebo zakázaných. Jo, velice dobrým příkladem je vláda Talibánu v Afganistánu. Teď se bavíme o té první, ale samozřejmě ta, ta druhá k tomu také velice rychle směřuje. A kdy například věc, která pro islám je v drtivé většině muslimských států doporučená, a to je, aby muž nosil plnovou protože sám prorok nosil plnovous a dokonce hovořil o tom, že muž, který nosí plnovous, tak pobývá větší vážnosti a tak dále, takže to bylo doporučené, tak Taliban z toho udělal povinnost. A v momentě, kdy vás jako oholeného načapal někde na ulici v Kábulu, tak jste dostali varování, bytí nebo nějaký jiný trest. Takže tam ta státní autorita vymáhala věc, která někde, někde jinde je, nebo ve většině těch dalších států je jenom doporučena, a jim posunuli tu hranici. Jo, takže to je jako typické pro ty islámské extremistické společnosti, že věci, které jinak do nich by se stát nepletl, tak je najednou vymáhá. A nebo věci, které jsou jako v soukromém prostoru. Netýkají se té, toho veřejného, tak najednou je vymáhají v tom vašem soukromém prostoru, třeba prostě pití alkoholu, jo, které je islámem zakázáno, a chcete-li být dobrým muslimem, tak se vyvarujete pití alkoholu. Ale zase, pokud jako holci otevřete doma někde jako lahev, nikdo to nevidí, nejste opilí na veřejnosti, v celé řadě států to po vás nikdo nebude vymáhat a budete mít problém jenom, když to bude na veřejnosti. Ale v momentě, kdy zrušíte tu hranici mezi soukromým a veřejným prostorem, což přesně tady tyhle islámské extremistické hmm. systémy dělají. Tak vám tam jako klidně vtrhne komando a chytne vás u pití alkoholu a potážete se se zlou a opravdu na vás bude vymáháno to právo i u vás doma. A tam často hmm. probíhá asi nějaké udávání mezi sousedy a tak. Rozhodně. Jo, to je, nebo se prostě vytypovávají lidi a nahodile se hmm. dělají hmm. prohlídky a tak dále. Jo, já to znám to z celé řadit zemí. Bývají tam třeba zakázáni psy, pes je taky vnímán islámem jako nečisté zvíře. A zase, pokud já jsem s ním v kontaktu, tak nemohu vykonávat správně ty náboženské úkony, musím se víc mít a tak dále. Takže jakmile vás sousedí nemají rádi a vy máte doma pejska, tak vás klidně nabonzují a oni vám ho přijdou prostě zabavit. Hmm. Když to vezmeme z pohledu turismu, tak jaký země, ať už z toho arabského poloostrova nebo ty sousední pevniny země, tak který jsou pro turisty bezpečný a který jsou nebezpečný? Kam byste uh, nedoporučil třeba, že by měli turisté jezdit? Jo. Tak obecně asi uh, Určitě bych nedoporučil země, a teď pokud se omezíme pouze na ten islámský svět, tak třeba Černé Afriky, to jsou ty oblasti jako Mali a Nigérie a tam je to velký problém a řádí tam skupiny jako Boko Haram a další, hmm. tak určitě. Samozřejmě i toho té východní části Afriky kolem Somálska, to taky není úplně optimální. A Dovedu si ale třeba představit, že i takové destinace, jako je třeba Egypt, pokud se tam vydáte na vlastní pěst a budete se projít někde na Sinaj, nebo klidně i po Káhyře, tak už mohou být trošku nebezpečné. Ale samozřejmě, pokud pojedete do nějakého rezortu s cestovkou, naprosto bez problému, ten stát z toho žije a udělá všechno pro to, aby se mohlo tam tu turisty nevytratili, protože by přišli na buben. A potom z té řady z dalšího světa, tak samozřejmě státy, které jsou postiženy válečným konfliktem nebo nějakým vnitřním násilím, jako je Sýrie, Jemen, vlastně i je Irák, Afganistán, tak bych určitě nikomu nedoporučil. A všechny ty ostatní vlastně proč ne? Jsou to i země vůči, kterým můžeme mít třeba nějaké předsudky, protože jsou problémové třeba z hlediska jako jejich fungování na úrovni mezinárodního společenství, to je typicky ten Irán, ale vlastně bych ho každému doporučil. Teď to samozřejmě nejde, protože tam je ohromná míra těch nepokojů, vlastně se ani hmm. nevydávají víza, ale kdykoliv předtím bych třeba Irán každému doporučil, protože to byla ultra bezpečná země, plná přátelských lidí a, a funguje tam vymáhání práva a pořádku a vlastně se vám nic nestane. Fantasticky bezpečnou zemí je třeba Omán, který je hned vedle Jemenu, který je jako stolit rozvrácen jako vnitřními nepokoji, ale Oman je v podstatě úplně jako oáza klidů, hmm. bezpečí, něco, no a pochopitelně Emiráty. Ale i vlastně stát jako Saudská Arábie, která se postupně začíná jako otevírat, tak určitě pro takové ty dobrodružnější travelery, baťuškáře a tak dále. Proč ne? Zrovna předchozí host byla slečna Dominika, která se chystá právě do Saudské Arábie mm. na motorce. A tak právě i s ní jsme probírali jako nějaký rizika, mm. tak jestli. Protože dost často jsem slyšel, že Saudská Arábie může jako do budoucna být jedním tím. Velkým nebezpečím pro západní svět, tak e, právě jsem i s ní jako probíral, jak, jestli se je vědoma všech jako bezpečnostních rizik. Ale vy říkáte, že hmm. i byste klidně doporučil bačůškářům, že by se tam měli vydat. Dole. Tím, že je to třeba 2019, myslím, že ona zmiňovala, že se hmm. teprve otevřeli turistů. Ano, to je ano. poměrně krátká On Se vlastně luba. do Saudské Arábie vůbec nedalo dostat, oni vůbec nevydávali turistická víza, byla to víza pouze vlastně obchodní, pracovní, a anebo víza, která byla vlastně s vykonáváním náboženských úkonů, hmm. to znamená jedna svatá místa islámu. Já jsem byl v Saudské Arábii jednou a bylo to na pracovní výzum, jsem v nebo nějaké konferenci bezpečnostní a moc jsem z té země neviděl, vlastně nevytáhl jsem paty z riádu. Z Nicméně ta země jako má relativně dobrý bezpečnostní aparát a dá se. Ale co se týče té, té bezpečnosti, samozřejmě na těch periferiích zase někde třeba u jemenských hranic, to může být velice nebezpečné. Jo, tady bych ještě totiž rozdělil ty jednotlivé státy třeba podle, podle těch lokalit. Jo, jsou i oblasti Iránu v současnosti, které jsou problematické právě z toho důvodu, že tam jsou nepokoje jsou oblasti Iránu, kde by se dalo, pokud by vás ten stát pustil dovnitř, naprosto, naprosto bez problému. Saudská Arábie je teda ale také stát, který je problematický i právě na tom, řekněme, mezinárodním prostoru a svojí dlouhodobou podporou právě třeba islámského extremismu a tak dále. Takže dovedu si představit, že prostě Saudská Arábie je bezpečnostně riziková země, hmm. ale spíše z tohohle toho pohledu. A otázkou je, ne, neznám ten příběh, jestli, jestli slečna nebo paní jako tam chce je třeba sama na té motorce, hmm. i tohle může být problém, a neříkám, že nutně bezpečnostní, ale bude jí to trošku omezovat třeba v tom společenském styku a jinde. Jo, hmm. Je to pořád hodně, hodně tradiční společnost, může se stát, že se s ní tam nikdo nebude chtít radši bavit, jako s osamělou ženou, anebo naopak, a jsme zpátky zase u těch předsudků toho islámského světa vůči nám, a bude se automaticky očekávat, že koho potká kým s tím se vyspí. Jo, Tak jako všechny ty hollywoodské hrdinky, tak hmm. ona jako bílá žena. Proč by se nechtěla se mnou vyspat, když vím, hmm. že prostě ty, ty ženy takhle fungují na západě, protože jsem to viděl ve filmu. Hmm. Jo? Takže to je dost často ten problém třeba těch, těch osamělých žen turistek v těchto těch státech, a kde třeba to místní obyvatelstvo nemá úplně styk s tou realitou a že je v té virtuální realitě, třeba těch hollywoodských jako filmů, tak tam se automaticky očekává, že, že prostě ta žena je v dispozici v podstatě kdykoliv kouklu a to může pochopitelně nést celou řadu problémů. Mm -hmm. A jakým způsobem by se ještě ten turista mohl v těchto těch zemích, který vy třeba doporučujete, že by se tam měl člověk podívat, dostat do problémů? co tam vlastně může udělat jako za nějaký přečin, samozřejmě kromě porušení nějakého zákona, aby třeba... Focení vojenských objektů. Jasně, <laughs> typicky. Jasně. A, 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 pozor, a to jsou i věci, vlastně, které u nás už neřešíme. Jo? Jako, že to si někde něco vyfotíte. Anebo a nebo věci, jako, že si použijete dron. Hmm. a ve spoustě těch míst tohle to fakt jako nejde je to považovaný za sofistikovanou špionážní techniku i když u nás už to má každé malé dítě tak na tohle to opravdu pozor protože vy si lítáte někde dronem a pak za váma někdo přijde pokletá na rameno a řekne jo ale tady vedle za kopcem je vojenská základna a my se teď podíváme, co jste tím dronem natáčel. A chraň Bůh, jestli tam máte něco z té základny. Takže to můžou hmm. být jako typicky, typicky ty problémy, ale jinak jako asi nějaká drobnější kriminalita um, krádež pasů, to si asi dovedu představit. že V některých těch lokalitách samozřejmě ten ten západní pas a český pas je vlastně velice dobrý, tak, tak může být atraktivní. Hmm. Jo? To si to taky dovedu představit. Ale, ale vysloveně z těch míst, které jsem jako zmiňoval, tak tam je i nízká úroveň kriminality a některé které ty státy jsou vysloveně, vysloveně bezpečné, to je právě třeba ten, ten Oman, ale ostatně i Emiráty a další jsou naprosto bez mm -hmm. problému. Já si myslím, že jsem slyšel, že v Maroku přímo na hranicích ten dron zabavují, pokud je tam někdo přiveze. Jsem, nejsem jistý. A pak ho vrace, ne, až je, když odlítá. Opravdu si to dovedu představit, prostě je to vnímané už opravdu jako pokročilá špionážní hmm. technika, i když je to obyčejný dron jako za pár stovek, tak máte smůlu, tak na tohle bych fakt upozornil, je to problém, nebo jste to sebou. Hmm. Jak to máte vy osobně? Mohl byste se teďka vydat do USA? Nebo by tam byl problém, že jste byl právě v těchto zemích? Mohl bych se vydat do USA, ale nemůžu využít vlastně uh, systému té Esty, což je vlastně hmm. ten jednoduchý systém, kdy si webově prostě zažárate asi za 20 dolarů a dostanete přístup nevím na kolik let a, a to je vlastně celé a víceméně odsouhlasíte že nejezdíte do zemí, které jsou na tom blacklistu, které tam mají. To jo. většině jste asi byl. A to je ten problém, když jsem se díval na ten seznam, který měl tehdy, já nevím, třeba 10, tak jsem si říkal, no jo, ale já jsem v osmi z těch 10 byl, tak je to problém. Nicméně vlastně je to, je to řešitelné, normálně jsem byl tady vlastně na, na konzulátu v Praze, americkém, tam jsem se objednal s tou konzulární úřednicí, tak ta se mě ptala, proč vlastně nežádáte o když jako jedete do Spojených států? Říkám, no, protože jsem byl tam, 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 tam. Aha, a proč tam jako jezdíte? No, já tady vlastně funguji na univerzitě a specializuju se na ten region. Aha, dobrý není problém. Víza udělena. Takže hmm, takhle jo. Takže individuálně pak přístup. Já jsem slyšel, že i lidi využívají více pasů, že mají jeden takhle přesně, když jedou do Sýry, do Iránu a pak použijou jiný a vlastně to. Jeden, jeden na východ pořád. jeden na západ. Je to <laughs> tak. Já mám jako čtyři pasy třeba, ale. Uh, Takhle, nikdo vám úplně neřekne, že v tomhle našem euroatlantickém prostoru, jak to funguje nebo nefunguje. Jo, ty, ty databáze jsou nějak propojené, do toho já vlastně úplně nevidím, protože to je vlastně jako věc, která má určitě nějaký stupeň utajení a, a, není to jako veřejně dostupná informace. Nejsem si vlastně jist, jestli by američané nevěděli, že na jiný pas, ale pod svou vlastní identitou všechno je už je spárováno s biometrickými údaji, tak by stejně nezjistili, že jsem jezdil tam a tam a tam. Takže nejlepší je asi v tomhle otevřenost a říct, ale prostě byl jsem tam a, a jako představu pro vás riziko nebo nepředstavu a nakonec to bylo naprosto v pohodě. Dovedu si představit, že byť ne, nemáme víceméně by takové jako problémové vztahy se státem Izrael, tak i při tom příjezdu do Izraele taky člověk vyplňuje prostě formulář, byl jste tam, byl jste tam, byl jste tam. No ano, byl. A to neznamená, že mě do té země nepustí. Ale znamená to, že si půjdu sednout k nějakému tomu úředníkovi, respektive školenému bezpečnostnímu pracovníkovi, který mě bude vyslýchat, a můžu se tam zdržet klidně na dvě hodky a budu vysvětlovat, co jsem kde dělal. A co a se vám stalo? Tohle se mě úplně nestalo, ale já jsem byl v Izraeli naposled před deseti lety, ale zase, když se mě na to zeptají, tak to jako nebudu zastírat, už jenom duše proto, že jako stačí si vlastně vygooglit moje jméno, co jako mu budu vyprávět, takže ta, ta transparentnost tohle tomhle je asi vlastně jako nejlepší. Když jste zmiňoval ty nejnebezpečnější země, země jako Mali, Nigérie, tak kdyby se tam někdo vydal a v tom nejhorším případě by byl třeba zajat Boko Haram. Tak funguje to na principu, že oni chtějí výkupný? Že jim jde o ty peníze, když tam najdou nějakého turistu z Evropy? Hmm. Ono bude hodně záležet na tom, jak moc ta skupina je nebo není pragmatická. V případě Boko Haram si dovedu představit, že hlavní motivátor pro chycení toho bílého hmm. cestovatele, nejenom Čecha, ale obecně bílého, bude budou finance. Protože vědí, že prostě ty západní státy zaplatí a zaplatí dost a mají ty prostředky Problém to může být v případě uh, skupin, které jsou postaveny trošku na jiné bázi, a to třeba ten islámský stát v a Firáku, Iráku, protože oni nebudou potřebovat peníze, oni budou chtít to propagandistické video, kde vám řežou hlavu. A, a v takovém případě je to jako blbý, ale tam vám ani jako ten ten stát a to vyjednávání nemusí pomoci, protože vy máte cenu právě z toho propagandistického úhlu pohledu. Na vás se ukáže to video a těch videí prostě ten islámský stát produkoval prostě stovky jo, hmm. za, za těch deset let toho konfliktu. Takže tam máte vlastně trošku jinou cenu a ne tu finanční. A má to pořád nějakou cenu, když teda mně osobně přijde, že tyhle ty záběry už se v médiích neobjevují, ať už tady ty extrémní, když někoho zajmou, nebo z těch teroristických činů, tak mi přijde, že ty hmm. média zvláště seriózní to dost jako filtrujou. Je to pravda a je to samozřejmě dobrý způsob a, a, dlouhodobě se tlačilo na média, aby přesně k tomuhle tomu přistoupili, protože jinak pomáhli akorát jako šířit ten strach a tu propagandu. No jo, jenomže máme tady ta média 2.0, a na sociálních sítích se tady tohle samozřejmě šíří velice, velice rychle a expanzivně. A sítě prostě jako Twitter, Instagram, komunikátory mm. jako Telegram, mm. Teď není vůbec problém se dostat do jakékoliv telegramové skupiny, kde se řeší třeba ukrajinsko-ruský konflikt a, a hned tam najdete prostě stovky záběrů mrtvých ruských vojáků nebo mrtvých ukrajinských vojáků. Můžete ten konflikt sledovat velice detailně. Prostě ty platformy jsou, kdo hledá najde a, prostě tohle se stejně dál šíří. Takže ano, pořád to má, má to ten zvuk a vlastně na tom ukrajinsko-ruském konfliktu vidíme, že to prostě funguje. Obě strany to dělají, obě strany tady tyhle ty věci často i prostě šokujícího charakteru pouští, protože to nějak hraje v jejich vlastní prospěch a toho psychologického působení. Hmm. Tohle je konflikt, který nám je teďka určitě nejblíž a nejaktuálnější, nejvíce řeší v médiích. Tak jak vy vidíte ten vývoj? Já jsem viděl, že jste se k tomu několikrát vyjadřoval v médiích, tak jsme blízko konce toho konfliktu, nebo jak to vidíte? No, já vlastně vůbec nevím. Jako, já si vůbec jako, můžeme asi se bavit o nějaké míře pravděpodobnosti toho, co se bude dít, ale abych řekl, za pár měsíců je konec, nebo potáhne se to leta, hmm. já vlastně nevím. Jo. Tady je, je spousta jako faktorů, které tohle to budou ovlivňovat. Tak já možná budu trošku konkrétnější. Hmm. Teďka tam se řeší velké dodávky tanků, hmm. teď se mluví o stíháčkách, jestli bych v budoucnu byli. Jak tohle to změní, ten vývoj té války? Třeba ty tanky, které už jsou hmm. domluveny, že tam budou. A ta těžká zbrojní technika na té ukrajinské straně udělá určitě hodně. Udělá určitě hodně, protože umožní prostě dělat Ukrajincům velké manévry za pomocí té techniky a reálně čelit tomu, co doposud nebo čemuž do, do posud vlastně nemohli čelit úplně efektivně, a to je vlastně převaha ruská z hlediska té těžké ozbrojené techniky. Nicméně, a nějakou dobu to bude mít ještě setrvačnost. Ono přece jenom to, že tam pošlete tank, neznamená, že hned můžete poslat celou posádku a může fungovat. A to už se vůbec nebavíme o. Té věci, která nejvíce láme vás samotným Rusům, a to je logistika. Jo? A když dostanete jako tanky a obrněnce a každý pes jiná ves, když to řeknu lidově, tak to před vás jako, jako dává ohromné množství jako výzev logistického charakteru. Jo, ty věci fungují na jiných platformách. Vy potom musíte mít uh, zázemí, musíte mít školní personál, musíte mít náhradní díly, musíte mít montážní linky, všechny tady tyhle ty věci a pro každý jednotlivý stroj jinou. A to je ohromný, ohromný problém. A nemůžete se spokojit s tím, že to když to řeknu lidově, to bude porouchaný, tak to pošlu do Polska, tam je to zpraví a zase mi to pošlou zpátky. To je prostě dlouhá zásobovací linie, tak to nebude fungovat. Jo, ty, ty stroje nefungují tak, že by byl schopen plnit dva týdny bojovou činnost bez jakýhokoliv zásahu mechanika nebo praváře, tak to není. Jo, to znamená, ten servis musí být i tam. Takže tohle bude jako extrémně náročné. Ale opravdu to výrazně posílí ty ukrajinské ozbrojené síly. Proto oni opravdu jako nehledí tomu darovanému koně na zub a berou, co je. Byť pro ně to bude ohromně těžké, než kdyby dostali vlastně stroj na jedné platformě a dostali jich prostě dostatečné množství. Jo, když budou mít německé tanky, korejské tanky, americké tanky mm. a, a další jako skupiny BVPček, každý druh jiný, tak to fakt bude velice, velice obtížné. Ale trošku to začne srovnávat ty síly na téhleté úrovně. A pokud dojde na nějaké to letectvo, mohl by to být opět další velký jako impuls pro, pro Ukrajinu, ale tady bych byl ještě skeptičtější, protože přece jenom zapojit Například ty F-16, o kterých se hovoří, hmm. do toho konfliktu na té ukrajinské straně, no to je ohromný problém. Jo, protože zaprvé to vyžaduje úplně ještě další míru té, té logistické náročnosti a, a ten stroj je jako i s tou logistikou neuvěřitelně jako zranitelný. A budete riskovat, že pošlete takhle drahé záležitosti, jako jsou ty F-16 na tu Ukrajinu a, a do pár dnů vám to ruské PVO sestřelí a co? Jo, ten, ta ztráta toho je ohromná, jako je to strašlivě drahá věc, vycvičení pilotů, personálu a tak dále. V tomhle bych byl ještě skeptický, na to ještě podle mě jako nedozrál čas. A pokud dozraje, tak zase jenom za podmínky, že ten konflikt bude trvat dá sledujících mnoho měsíců nebo dokonce jednotek let, pak ano. Ale ty jsme u toho hrozně špatně se jako predikuje, jestli tady tohle to všechno třeba v létě skončí, hmm. jak to skončí, anebo se to potáhne dál, nebo to zamrzne. I to jsou vlastně jako varianty. A nebo prostě Ruská federace neustojí ten tlak a budou tam nějaké vnitřní změny, nebo se rozpadne. Nebo vlastně vůbec nikdo neví, těch scénářů je ohromné množství. Mm. Navíc cokoliv se podíváte na Kreml, to je v podstatě black box, no toho vůbec nevidíte. Jo, co tam se děje, jaká je tam vnitřní dynamika, jak moc Vladimír Putin reálně ovládá celý ten systém, jak moc je jenom součástí toho aparátu, i jestli tam existují figury, které by jej mohly reálně nahradit, pokud by se k tomu rozmysleli a víceméně jej politicky obětovat tím, že řeknou, tak a tohle je prostě dílo jednoho muže, my jsme odstranili jednoho muže, teď se stahujeme zpátky jako na naše hranice a dělejme, že se to nestalo, pojďme se zase kamarádit. I, to je jako reálná varianta, ale vlastně nikdy kdo vám dokáže říct, jestli hmm. to může nastat a jaká je ta pravděpodobnost? Jak v rámci ukrajinsko-ruského konfliktu působí terorismus? Jak funguje? Funguje tam vůbec nějaký teď? No, uh, v rámci konfliktu ozbrojeného obecně je docela problém jako identifikovat, co je a co není teroristický čin. Ono no to trošku vyvírá z podstaty uh, vlastně té definice. Co je, co je vlastně terorismus? Uh, terorismus je systematické používání násilí. Přičemž ale jeho primárním cílem není to násilí jako takové, není uh, jako působení třeba nějakých hmotných škod nebo obětí na lidech, ale šířit politické poselství a především atmosféru strachu v cílové populaci, která je vlastně mnohem širší než přímý svědci nějakého teroristického útoku. Co to reálně znamená, pokud já provádím jakoukoliv formou, může to být výbuch, ostřelování nebo něco, s cílem likvidovat živou sílu protivníka, jeho infrastrukturu, jeho prostě mechanizované vojsko, cokoliv dalšího, tak to vlastně jako terorismus není, protože nám to nezapadá do té definice. Pokud mým hlavním cílem je opravdu šířit tu atmosféru strachu třeba v té populaci ukrajinských civilistů, jo, systematickým ostřelováním civilních cílů nebo jenom přeletáváním letadel, takže celou noc nad Kyjevem zní ty sirény hmm. a poplach a tak dále. Tak už se to tomu začíná poněkud blížit, ale pořád jsme vlastně v reálích toho, toho reálného konvenčního ozbrojeného konfliktu. Říct, že to je terorismus, já bych k tomu byl pořád jako trošku skeptický. Jo? A Na té mikroúrovni asi i ano, jsme schopni jako identifikovat i ty věci různých těch masakrů, ale je otázkou, jestli to není jako jiný druh válečného zločinu. Mm -hmm než zase přímo, přímo, terorismus. A tady jako je ještě problém, samozřejmě spousta těch činů se mediálně nějak označuje a, terorismus je jako výborná nálepka. I v našem prostředí vlastně ten útok na Vrbětice velice rychle začal být označován za akt státního terorismu a absolutně to nenaplňuje tu definici. Jo, když, si, když si vezmeme, jak to vlastně celé probíhalo, že velice dlouhou dobu my jsme vůbec nevěděli, že zatím někdo stojí, kde tam je to politické poselství. Jo, spíše šlo o zničení nějakého konkrétního materiálu, možná se to nepovedlo úplně tak, jak se chtělo a tak dále, ale vlastně ta, ta druhá strana, která tohle způsobila, tak sakratajila, aby vyšlo na, na, venek, kdo to způsobil a proč. Jo, to znamená, je to přesný opak toho, co reálně teroristé dělají, to, že se vlastně okamžitě přihlásí k útokům a, a, dost často se hlásí k útokům, které sami nevykonali, jo, který ten takzvaný islámský stát vlastně se dost často hlásil k útokům třeba v západní Evropě nebo ve Spojených státech, které byly vlastně provedeny nějakým jednotlivcem, často úplně z jiných důvodů a oni okamžitě řekli, tak A to byl z našeho hnutí, mm. našeho islámského státu, a my se hlásíme a my jsme za to zodpovědní. A pak se při vyšetřování ukázalo, že vůbec ne. Jo, takže to, co třeba proběhlo ve Briticích, je úplně něco jiného. A v kontextu toho ozbrojeného explicitního násilí, tak jako je ta válka na Ukrajině, říct, tohle už je teroristický útok, tohle je vlastně ještě ne, je to jako hrozný problém. Jo. Mm. I historicky se hovoří. Jestli třeba teroristický nebo příkladem státního terorismu nebylo spojenecké bombardování Drážďan za druhé světové války. Jsou názory, že, že vlastně ano, protože to nemělo žádný vojenský smysl, nebo tam vojenský cíl. Smyslem bylo jenom prostě zlomit to populaci a tak dále. Ale zase to úplně nezapadá prostě do té, mm -hmm. do té definice. Uprostřed té války se hrozně špatně jako identifikuje nebo definuje ten terorismus. Ale zase na základě toho, co jste teď říkal, tak by se mohlo snadno oddělit to, jestli to je terorismus nebo nějaký partizánský akce. Protože ty partizánské akce by byly pravděpodobně jenom na ty vojenské cíle. Tak, pokud ty partizánské akce obecně a i ten gerilový způsob boje a tak dále většinou sleduje a reálnou destrukci něčeho, co je hodnotné pro toho protivníka. Terorismus sleduje především symbolické cíle. V tom je asi jako ten základní základní rozdíl. To znamená, jestliže tam někde působí, ať už to jsou výsadkáři, special operations, cokoliv jako dalšího, někde v zázemí, a dobře to bylo vidět na, těch, na té dlouhé linii toho tankového konvoje směrem na Kiev ze, ze startu té, té války, kdy vlastně ti ukrajinští speciálové a výsadkáři byli schopni velice efektivně jako likvidovat celý ten konvoj někde a zázemí proti tak to vlastně nemůžeme nazvat terorismem, protože tam nešlo úplně jako šíření strachu, ne, že by rusové pak neměli strach v těch tancích, ale vlastně o to příliš nešlo. Jo? Už smyslem toho by mohlo být vystrašit to cílové publikum, což je třeba nějaký volič někde v Moskvě, a aby ten tlačil na Putina, podívejte se ty hruzy, které se tam dějou, musíme změnit politiku a musíme se stáhnout z Ukrajiny. To je víceméně třeba ten modus operandi, který zaujímali třeba během té irácké občanské války, ty irácké skupiny, ať už sunické nebo šítské. Jejich cílem vlastně bylo útočit na americká kasárna, konvoje nebo jenom checkpointy a zároveň si to třeba natáčeli na video a okamžitě to posílali do světa. A v takovém chvíli i ten útok na ten vojenský personál vlastně můžeme označit za ten teroristický čin, protože vlastně nešlo o to, že já jsem zabil nějakého vojáka nebo zničil ten checkpoint. Smysl toho bylo vystrašit prostě lidi ve Spojených státech, aby se tam vytvořilo nějaké protiválečné hnutí a došlo k politickému rozhodnutí stáhnout ta vojska. V takovém případě ano. Mm -hmm. e – z mého pohledu, co přišel covid, válka na Ukrajině, tak už jsem hodně dlouho neslyšel o těch teroristických skupinách nebo i o islámském státu, o Al-Kaidě a, a tak dále. Tak co dělají teď? Máte nějaké informace o tom, jestli jsou nějak, jako teď, jako, že vyčkávají taky třeba, hmm. až co z toho vznikne, nebo jsou nějak oslabený, sbírají síly? Ten islámský stát jako, jako skupina nebo organizace v podstatě jako zanikl. Nicméně on už do určité míry i v těch posledních fázích fungoval hodně na bázi značky nebo francízy. Mm -hmm. A pěkně se to projevovalo. Ono historicky takhle fungovala vlastně i al qaida že stačilo, že jste se přihlásili k ideologickému odkazu Al-Kaidy a mohli jste si vytvořit buňku al al klidně v Českých Budějovicích. Je to jako jedno. Tam šlo o tohleto. A islámský stát měl mnohem lepší značku. Dokázali to velice dobře marketingově využít, až to vedlo úplně k marginalizaci al -Qaidi. Ta vlastně už nikoho nezajímala. A přesně to bylo viděno na té propagandě. Když si vezmete ten vizuál, kdy al -Qaida byla schopná pouštět jako ty zrnité VHSky do světa, kde jako sedí nějaký stařec a co si jako hodinu blábolí, efekt nula. Oproti tomu fantastická videa Islámského státu natáčené GoPro, vypadalo to jako počítačová hra, digitální efekty, podmanivá hudba, dynamický střih. Boží, na to se prostě nachytá strašně moc lidí. Vypadalo to strašlivě atraktivně pro třeba nábor těch účastníků. Mm -hmm. Takže ta značka Islámského státu převážila no a pak se k ní začaly hlásit i skupiny, už jsme tady třeba zmínili Boko Haram, která se v jednu chvíli přihlásila, že je pobočkou Islámského státu jako v Nigérii proč, i když se s islámským státem nemá absolutní společného, ta značka je atraktivní a dokázala přitáhnout si tou pozornost. Aha, tady je nejenom nějaký islámský stát, kde si v Africe. Aha, tady je nějaký islámský stát v Mali a tak dále. Byť tam není absolutně žádný kontakt, tak ta značka vlastně jako žije dál. Takže my jsme schopni identifikovat celou řadu skupin nebo možná jednotlivcům, kteří jako řeknou, já jsem součástí Islámského státu, ale je to fakt jenom ta, ta značka, protože přitahuje pozornost, ale nemá to společného nic s tím, že ty lidi by byly nějak třeba provázaný s lidmi někde v Sýrii nebo v Iráku. To ale také neznamená, že ti lidé tam zmizeli. Jo, řada z nich samozřejmě umřela, řada z nich se přesunula zase zpátky do svých domácích zemí, často prostě do Evropy, a řada z nich se rozprskla potom regionu. A to slovo rozprsknout, tady mám jako schválně, vždycky jako, říkám takový jako pěkný příměr, že že terorismus je jako mísa s pudinkem, do které jako když plácnete, tak jo, fajn, zničili jste mísu s pudinkem, ale ten pudink se rozstříkne někde jinde. Jo, ty lidi vlastně nejste schopni vždycky fyzicky eliminovat, to znamená, oni se rozprsknou, rozstřísknou potom regionu, takže Budou někde v Libii, budou někde v Alžírsku, budou někde v zemích třeba Perského zálivu. Jo, ty lidi jako reálně nezmizí. To znamená, je zase otázkou, kde se postupně vytvoří prostor, a typicky jsou to jako slabé nebo padlé státy, kde se tady tyhle skupiny přeskupí. A nebo jsou třeba v Afganistánu. A i tam ten tzv. islámský stát jako funguje a představuje poměrně velkou bezpečnostní výzvu pro Taliban. Je to konkurenční skupina. A Taliban teď vlastně zakouší to, co posledních 20 let dělal koaličním vojskům, protože on je najednou nyní zodpovědný za ochranu toho teritoria, vymáhání a právu a pořádku. A najednou je tady nějaká skupinka, která pořádá teroristické útoky, útočí na checkpointy, vyhazuje mešity do vzduchu a oni nevědí, co s tím, protože logicky je to úplně jiný způsob vlastně té aktivity, bezpečnostní nebo bojové. Jedna věc je dělat diverzi a druhá je chránit území a bojovat proti diverzi. Takže oni teď vlastně čelí vlastně těm extremistům z islámského státu, část z nich prostě tam byla afgánská a část tam zase přišla prostě ze Sýrie nebo z Iráku. Jo, takže takhle to vlastně funguje ten systém. Je to fenomén, který můžeme oslabovat, ale který nevymítíme. A ta možnost jejich spolupráce Talibánu a islamského státu není na stole, nikdy nebyla. Nemyslím si, že je to reálné, protože ty, ty skupiny jsou si v velké části podobné, ale o to více jsou si konkurenční. Mm -hmm. jo, takže Taliban určitě si bude chtít monopolizovat moc nad drtivou většinou toho afgánského teritoria, o to se vlastně snaží teď tu, tu dobu. A oproti tomu islámský stát nadále podniká tu diverzní činnost, protože si prostě představuje, že by to měl dělat on. Hmm. – mm -hmm. Ten největší strach teďka v české společnosti asi není z nějakého terorismu, ale je to z případného konfliktu na to Rusko a úplně nejvíc asi z jaderné války. Jak by to případně skutečně probíhalo, kdyby do toho byly zapojené jaderné zbraně? Já vím, že vy jste to hmm. zmiňoval, že by to asi nebylo tak, že by padaly jaderné bomby na města, ale jak by to teda bylo? On vlastně taky pořád nikdo neví, to je pořád jenom jako teoretická válka. Ale ví se třeba kdo, kdo by hmm. o tom musel rozhodnout? V Rusku na, za použití jaderných zbraní. Není to rozhodnutí teda asi jednoho člověka? Jasně. A ten, ten systém je samozřejmě sofistikovaný, ale to i na, na straně třeba Spojených států a tak dále. Hmm. Není to o tom, že se někdo zblázní nebo, nebo se ráno probudí a řekne: Tak, teď to tady odemknu, zmáčnu červené tlačítko a vyhodím se do vzduchu. Takhle to vlastně samozřejmě není. A, a právě i z toho důvodu, že vlastně ta jaderná válka je jenom teoretická, Uh, tak o to menší pravděpodobnost je, že k něčemu takovému dojde. méně posledních 70 let pořád jako řešíme, jestli bude jaderná válka nebo ne, kdy je k tomu svět blíž, kdy, kdy, méně blíž. Faktem ale je, že tohle vlastně nechce vůbec nikdo, protože to je jako extrémní akt uh, iracionality, a pokud jsou někde alespoň nějaké stopy racionality, tak k tomuhle tomu nedojde. A v momentě, kdy třeba nějaký ten aktér tu racionalitu ztratí, to je čistě hypoteticky, prostě Vladimír Putin už fakt jako pojede z posledního, hmm. je zatačen do kouta, nezbývá mu nic jiného a prostě chce, tak to vlastně vůbec neznamená, že ten systém mu na to kývne. Úplně v pohodě si dokážu představit, že ten generální štáb řekne, tak to ne. Úplně v pohodě si dokážu představit, že i kdyby to přešlo tady přes tenhle ten filtr, což podle mě neprojde, tak na těch jednotlivých velitelstvích řeknou, tak to ne. Jo, a je potom otázkou, kolik by toho bylo reálně odpáleno, kolik by toho bylo a, zničeno před odpálením, kolik by toho bylo zachyceno a, během třeba nějakého letu někam směrem na západ a tak dále. A to jsou vlastně všechno jako ty, ty filtry, které nakonec způsobí, že buď to nedopadne vůbec nic. A nebo něco, co nebude znamenat jako zánik lidstva a konec naprosto všeho. Jo, ale myslím si, že největší filtr je stejně to, že to nikdo vlastně nechce použít, protože to je fakt jako reálná, reálná sebevražda, nejenom politická, ale opravdu reálná. A pokud jsou někde v systému zbytky racionality, tak ten systém to vyfiltruje. Takže by tady fungovala nějaká jako protiraketová ochrana, kterou tady máme. Protože vím, že nedávno byl nějaký ten případ ty zatoulané rakety, která dopadla týč, už ani nevím do jaký země to bylo. Ale vlastně mi to přišlo, že se to jako monitorovalo, ale nikdo, nikdo to nějak neřešil nebo nebyla sestřelena. Minimálně. To to byla ta situace na té polsko-ukrajinské hranici, kdy vlastně tu uh, polskou vesničku to jako zasáhla velice pravděpodobně právě jako sestřelená uh, raketa uh, tím ukrajinským protizdušným uh, systémem. Jo? Tak ano, samozřejmě. ještě jeden dostal. ten případ ještě myslím. Teď nevím, jestli do... Chorvat? si říkám, jestli Chorvatsko. Na, na tom Balkáně no, to no, no, vlastně také no. bylo, to je taky pravda. Mm. Zbloudilé rakety určitě mm. nelze jako nikdy plně eliminovat, to je jako jasné. S tím počítá vlastně třeba i Izrael, který má ten svůj systém Iron Dome, mm. který je schopen jako velice dobře, ať už palestinské, nebo zejména libanonské ze strany Hezbaláhu rakety eliminovat ve velké míře, ale stejně prostě může se stát, že sem tam nějaká dopadne. Jo, a to se samozřejmě může stát i v případě té, té jaderné, pokud by byla, byla použita. Ale říkáme, jako opravdu podle mě spíš zafunguje ten filtr do té míry, že vůbec použita nebude. Na druhou stranu i tak. Takže arty... kdyby byla, tak je tady nějaká ta ochrana, že by byla se střelná. Je, ale samozřejmě také nebude stoprocentní. Hmm. A potom právě se bavíme o tom, kolik vlastně reálně, ještě i v momentě, kdy vezmeme tu hypotetickou možnost, že Rusové by opravdu chtěli použít a, a opravdu prošlo by to celým tím hmm. sítem a došlo by na stisknutí toho červeného tlačítka kolik by z toho vlastně bylo funkční. To jsem se chtěl právě zeptat. Tam se hodně řešila ta údržba, jaký je to, jakým je to stavu. Jedné zbraně je taky docela náročné, jako finančně i jinak, opravdu držet v té bojeschopné pohotovosti. A reálně se může stát, když se podíváme na, na kvalitu té ruské zbrojení konvenční techniky tak u těch jaderných zbraní to taky nebude žádná hitparáda. Jo, to, to, jako je otázkou, v jakém soustavu byť si dokážu představit, že to může mít nějakou úroveň priority, opravdu, protože to je taková ta věc poslední záchrany, ale vůbec není, není jisté, že se to tam nějak jako nerozkradlo, nezhnilo a prostě ty věci, které se stávají, prostě té ruské těžké technice, kterou se taky musíte starat, i když máte ten tank, stejně ho nemůžete nechat ve skladu 20 let uh, netknutej, takhle to jako nefunguje, stejně se o něj musíte pečlivě starat. A té jaderné zbraně ještě o to více. Hmm. Takže pokud rusové k tomu přistupovali, respektive ten neoficiální systém k tomu přistupoval zase korupčně a jinak, a tím tím jako ruským šlendriánem, který tam očividně panuje obrovský, tak je otázkou, kolik toho vůbec je funkční. Hmm. Tam se řešily ty počty, pak taky samozřejmě velikost toho případného hmm. výbuchu, jestli by to byla spíš nějaká taktická na vojenskou základnu, nebo to, co už se v historii stalo, hmm. že byly celý města vymazána Hiroshima Nagasaki. Hmm. Zase pokud budeme k tomu všemu a prošli jsme nějakým sítem, něco nám opravdu chce odletět, něco nám neodletí a tak dále, tak nám už toho zas tak moc nezbývá. A vlastně v takovém případě nedává moc smysl, když to řeknu jednoduše, plítvat raketami hmm. na civilní objekty. Jo, kdo bude mít co z toho, když jako vyhodí do vzduchu jako Prahu nebo Brno? Ne, proč? Jo, dává smysl tady tyhle ty věci použít prostě opravdu na hardkorové věci týkající se vojenství. Letecké základny, jo, tady tyhle ty tam ano, Jo, a tam si myslím, že potom povede ta prioritizace hmm. toho něčeho málo, co může třeba opravdu jako zafungovat a doletět, spíš než prostě na, na civilní objekty. Takže to, jak se říká, že. Kdyby případně byla jaderná válka, že by to znamenalo konec světa, tak pravděpodobně asi ne. Pravděpodobně ne. A, hmm. a dovedu si představit, že prostě ne, když to způsobí tady tohleto, Rusové nemají na to ani pomalu tu kapacitu. Ostatně Číňané na to také nemají tu kapacitu, ale ale říkám, to jsme fakt jako čistě hypoteticky že, yes. a na úrovni hmm. teorie, hmm. protože to je opravdu věc, kterou nikdo, nikdo nechce. Hmm. Ale co je důležité, co jste řekl, že to nezávisí jenom na jednom člověku, to znamená, že takové ty konspirační teorie toho, že, že Putin je nemocný a že mu je to všechno jedno, že zničí svět, tak... Uh jsou vlastně jako můžeme vyvrátit tím že i kdyby on opravdu něco takového jako zavalal, tak vlastně to nemusí přepojit. Si říkám sice ten Kreml je opravdu jako black box, nevidíme do těch jednotlivých stavů, hmm. hmm. ale není to jako totalitní zřízení, kde ten člověk by mohl dělat naprosto všechno. Pořád jsou tam nějaké jako brzdy a protiváhy a, a, a systémoví aktéři, kteří fungují do značné míry třeba jako samostatně, jo, ne úplně závislé na jednom jediném muži. Jo, je to, je to samozřejmě autoritářský stát, o tom žádné, demokracii. Víc víceméně předstírá už mnoho let, to jako si nemusíme nalhávat, ale není to tak jako personifikovaná totalitní jako společnost, která by opravdu snesla to, že že jeden člověk na vrchu se ráno probudí a zmáčne červené tlačítko a vyhodí svět do vzduchu. Takhle to nefunguje. Mm -hmm. Tak doufejme, že se to nikdy ne se toho nedožijeme? Rozhodně. <laughs> no, že se to nestane, hlavně. My vám moc rádi děkujeme, že jste si na nás udělal čas. Ještě nekončíme, máme pár témat, ještě do bonusu. Přišlo na vás hmm. i několik dotazů, hmm. takže na to se podíváme. Super, tak jo, díky za pozvání. Díky moc. Děkujeme a vám samozřejmě děkujeme, že se na nás díváte, že nás posloucháte a že nás podporujete. Pokud chcete slyšet bonus, podívejte se na náš Patreon. Díky a ahoj. Díky. Mně přijde, že svět se začal o terorismus hodně a intenzivně zajímat po 11. září. A jak to vypadalo předtím? Jak, jak vypadal to světový terorismus před 11. zářím? Určitě se počítá, že z, Běro, z Běloruska může jít opět zase nějaká ofenziva, nebo už vlastně byla hned počátcích toho konfliktu. Ale byl bych velice skeptický ohledně zapojení běloruských ozbrojených hmm. do toho konfliktu. Byl v posledních letech ve světě nějaký teroristický čin s použitím toho biologického materiálu. Na Australských nebo amerických univerzitách řeší. Jak vlastně zajistit, aby studenti opravdu psali seminární práce sami a nenechali to udělat jako toho, toho robota? Jo? Protože třeba v té angličtině, já nevím, jestli jste s ním třeba hráli, jo, jo. ty výstupy jsou fantastický. Hmm. Existují nějaký knihy, které jsou nějak jako státem sledované. Třeba, já nevím, když já si v půjčovně v, půjčovně, v knihovně půjčím Mein Kampf nebo, nebo, Korán, budu automaticky někde v nějaký, nějaký databázi?